tam těžilo, není žádná záruka, že to uhlí tam těžilo, až nebude se do ciziny, když tam nabídnou lepší cenu, jo. To je třeba taky vidět, jo, že teplárně by to ani nemuselo vůbec pomoct. Chtěl jsem ale hlavně ještě jinou věc. Pokud jste viděli návrh státního rozpočtu na příští rok, ten Kotalousek stáhnul, je to otřesný humus a promínil se náklady na ochranu přírody a krajiny sníží ze 4,1 miliardy korun na 1,7 miliardy korun. Když ho Kalousek schvaloval, tak slíbil, že připraví ještě podstatně horší rozpočet. Myslím, že bychom tohoto neměli přehlížet. Tak já si možná, když říkal tohleto Honza Zeman, tak jsem ta vynechal velmi podstatnou část toho stanovisku, která říká, že ty lidé by měli normálně najít zaměstnání právě na rekultivacích, kdy jaksi je tam i vlastně ty rekultivace vyžadují obdobné odbornosti jako vlastní těžba, ale je pravděpodobné, že vyžadují i dokonce víc lidí než ta vlastní těžba, kde dneska to, například to obrovské velkorypadlo, které tam je v tom dole, to skrývkové obsluhuje 6 lidí. Jo, a to malé, kde se těží to uhlí, tak to obsahují 4 lidi, takže ono to s tou zaměstnaností opravdu není tak dramatické. Takže já už tady nebudu zdržovat. Předám slovo Jirkovi Fenclovi, aby uvedl dnešní besedu. Děkuji panu předsedovi, dámy a pánové, zítě vítání na dnešním semináři s názvem Vodní doprava v České republice, terminologicky přesnější bylo Vodní doprava v České republice. Já jsem si jenom připravil pár poznámek a potom se pustíme do bloku, kdy budou hovořit panelisté, následně bude diskuze, podrobnosti si řekneme. Takže pokud jde o délku prezentací, tak samozřejmě žádné násilí, ale jsou vítány příspěvky 10 až 15 minut. S tím samozřejmě, že panelisté mají přednost během celého semináře a mohou se samozřejmě obracet ke svým nebo k jiným tématům a pokračovat. Jinak z pozvaných panelistů nebo účastníků se omlouvá inženýr Skalický, pověřený řízením vodních cest, ale projevil zájem o prezentaci tohoto semináře. Dále byl pozván mimo jiné pan inženýr Raba, předseda sekce vodní dopravy Svazu průmyslu a dopravy a ředitel ČSFO Československé plavby a Vstoubilské. Na pozvání nereagoval. Tak, já bych hned v úvodu připomenul jeden základní a čerstvý dokument, to je usnesení vlády ze 14. března tohoto roku, obsahující úkoly. Velice stručně ocituji. Pokračovat v přípravě plavebního stupně Děčín a plavebního stupně Přelouč 2, a předložit vládě návrh modelu financování. Dále, ministru dopravy zpracovat ve spolupráci s ministry životního prostředí, zemědělství a místního rozvoje analýzu dopravního koridoru Dunaj-Odra-Labe, projednat se sousedními státy a Evropskou komisí a informovat vládu do 31.12.2013. Pokud je o cíl semináře, tak byl samozřejmě tak naznačen poznámce, ale dovolím si stručně opakovat, že jeho cílem je přispět k vyjasnění základních otázek, které souvisejí se splavňováním částí českých a moravských řek a také mezinárodních souvislostí. V souvislosti s kategoriemi ochrany přírody, krajiny, prostředí obecně, ale také rentability navržených projektů, to jest nákladů a výnosů. Neboť pouze v kombinaci nebo v úspěšném vyřešení těchto dvou kategorií
bude možno docházet k závěru a realizaci těchto investičních záměrů s ohledem na minimální poškození přírodního prostředí, ale také ekonomickou přijatelnost. Ještě připomínám, že 25. září proběhl v této budově seminář přátel přírody z Ústí nad Labem. Seminář proběhl pod označením Alternativa pro Labe a zaujal mě, zúčastnil jsem se a byla tam řada podnětných vystoupení směřujících v podstatě problémů. A připomínám také vystoupení zde přítomného pana inženýra Kuchce, který uvedl do potřebných souvislostí základní fakta podmínující budoucnost vodní dopravy v České republice. Uvítal bych, bohužel ještě se omlouvá pan docent Cajá, který je nemocen, ale jeho prezentace bude promítnuta. Také od něj se očekává, že bude zmíněna idea projektu pánů inženýrů Šindlara a Dejmala. Samozřejmě, kdo je v obraze a má zájem, může také reagovat na seznam dopravně významných využitelných vodních cest, jak uvádí příloha 2 zákona o vnitrozemské plavbě. Tak, samozřejmě během semináře se dostaneme k dalším zajímavým informacím. Teď prosím pana doktora Patrika, aby se ujal slova, a jinak připomínám, dodržíme přibližně 10 až 15 minut vystoupení. Dobrý večer, moje jméno je Miroslav Patrik, já možná tady budu spíš chodit. Nejsem odborníkem na vodní dopravu, jsem aktivista, předseda Dětí země a to jsem požádal o přednášku v podstatě o tom tématu, který dělá, to znamená zvyšování plavebních podmínek na řece Labi, protože se od roku 2004 aktivně účastním schvalování vodního díla Přelouč na Labi. A v poslední době tak trochu i fušuju do stavebního díla Děčín. Takže já mám asi 17 obrázků v PDF-ku, ale nebudu to samozřejmě číst, projdeme to nějak v rychlosti. Uvědomil jsem si, že tam v podstatě nemám žádné ekologické téma, mám tam úplně jiná témata, předpokládám, že všichni jste ekologové, kteří se tomu věnují, takže se omlouvám. A mým cílem této přednášky je spíš předložit jakýsi možná radikální názor občanských sdružení, které si myslí, že výstavba vodních staveb na České republice je zbytečné mrhání peněz a ředitelství vodních cest jako státní investor neplní funkci investora, ale spíše tunelu pro peníze je politickým stranám podobně jako ŘSD a jiné státní investorské organizace. Důkazem je to, že plavební stupeň Přelouč ani po 12 letech nemá územní rozhodnutí a proces EIA na stupeň Děčín běží tuším 7 let a nikam se to nedobralo. Takže tady je na prvním obrázku ukázáno to, co Česká republika plánuje, nebo ŘBC
Samozřejmě mám částku 9 miliard. Nedal jsem tam ty údaje o Vltavě, kde se mají pro osobní dopravu stavět přehrady nebo výtahy. Údajně celkové investice do vodní infrastruktury mají být kolem 17 miliard a předpokládám, že to je tak pro 40 rydařů a několik tisíc lidí, kteří tím budou jezdit. Jedinou efektivní stavbou, kterou já považuji v České republice za rozumnou, je Baťův kanál, který má zřejmě cenu za nějakých čistých podmínek rozvíjet. Omlouvám se, zapomněl jsem, že ještě tady máme v plánu Dunaj Odra Labe za 500 miliard, ale to zřejmě už nikdo nepovažuje za realitu. Takže toto nás údajně čeká do roku, ale nevím, kolik 2015. Hlavní problémy v dopravě vidím čtyři. To ekologické téma jsem tady zapomněl uvést, takže uvedu jenom tři. Je dopravní. Ty vodní nákladní doprava klesá od roku 2000 do roku 1990. Ty údaje vychází tady od Honzy Zemana, takže vidíte, že pokles je obrovský o 50%, 40%. Za druhé, na Labi, podél Labe je konkurenční dopravní koridor, je to dálnice D11 a D8 a železnice. Plánuje se dokonce vysokorychlostní trať z Prahy do Ústí nad Labem a samozřejmě z Prahy do Brna. Takže tyto konkurenční dopravní módy jednoznačně jsou efektivnější než vodní doprava, přičemž samozřejmě chápu, že jednou za uherský rok se musí převést nějaký nadměrný náklad, což by zřejmě ta vodní doprava i zvládla i bez těch staveb. Nevím, jestli je to dobře vidět, tady jenom chci ukázat, že z hlediska emisí a energetické náročnosti je nákladní vodní doprava neefektivní. Samozřejmě z externích nákladů je výhodná kvůli bezpečnosti, těch mrtvých a zraněných je tam minimum. Zábor půdy je také možná minimální a nevím, co tam ještě zajímavého. Takže hlavně ty emise ve vztahu k elektrické železniční trakci jsou vyšší než na železnici. Takže nákladní vodní doprava není až tak efektivně ekologická, jak se míní. Je potřeba si vždycky vzít ty parametry, podle kterých se to vyhodnocuje. Takže tady je energetická náročnost a emise, je to vypočítané pro tisíc tu nákladů z lovosti z dohamu. O těch externích nákladů si ještě bude mluvit Martin Robeš detail. Další druhý problém je mezinárodní. Tady vidím situaci v Německu spíš pragmatickou v tom smyslu, že tam další investice do výstavby pro nákladní dopravu nejsou až tak plánovány. Přece jenom se zjistilo za ty roky od roku 2002, že nedošlo přesunu nákladu ze silnice na řeku. Protože ta konkurence opravdu neexistuje mezi silniční dopravou a vodní dopravou, takže tam podle těch informací, co mám, že tam se to stále mění se názory federální nebo spolkové, spolkového ministerstva dopravy, spolkového ministerstva dopravy, vlády, životního prostředí, takže tam ta situace nepřehledná, a ještě se to mění podle toho, kdo zrovna je vlády. Nicméně poslední údaj, který já mám, je, že tam žádné velké masivní investice do Labe nebudou. Já tomu říkám, že Labe je stejně slepá vodní cesta v Evropě a Česká republika je na střeše, takže spíš bychom se měli orientovat třeba na Dunaj. Další třetí problém je ekonomická efektivnost vodní dopravy. Cílem je převést za rok 8,5 milionu tun, nyní se převáží 6x, 5x méně. A ten výkon nebo to množství klesá. Samozřejmě může být námitka, pokud není kvalitní dopravní infrastruktura, nemůže se vozit, nebo není ta nabídka tak zajímavá pro ty lidi, kteří dováželi. Převáželi nicméně, další obrázek ukáže, že to až tak s tím nemusí souviset. Zaměřím se na dvě stavby, stupeň Děčín a Přelou, z hlediska ekonomické efektivnosti. Podle oficiálních údajů mají být obě dvě stavby efektivní. To je první, stupeň Děčín, má být návrat na 14 let. Tam jsou nějaké údaje o vnitřní míře výnosu.
tyhle ty, a to stupně přelouč vidíme variantu, která je prosazovaná, to je varianta A po pravé straně, po pravém břehu řeky Labe, kde vidíte velký rozdíly mezi provozními náklady a investicemi. A ta alternativní varianta řekou takzvaná C1 je v podstatě doporučovaná varianta občanskými sdruženími a agenturou ochrany přírody a krajiny. Investice nejsou až tak vysoké a provozní náklady, protože jsou velmi nízké, protože tam se žádná provozní komora v podstatě nestavila. Nicméně stále se prosazuje od roku 1990 ta trasa přes Slavíkovy ostrovy. Tady v této tabulce jsem chtěl ukázat, že není jednoznačná závislost mezi počtem plavebních dní v roce a počtem převáženého zboží. Informace zase od Honzy, že jo? To jsem to stejně vytáhl. No, ale tu tabulku jsem přetáhl od tebe. Takže když vidíme, že nejméně splavný počet dnů byl 91, tak se převezlo téměř 6 000 tun a tak dále. Takže ředoce obecně tvrdí, že existuje jednoznačná závislost, statistická závislost mezi počtem splavných dnů a množstvím zboží. Proto usiluje o to, aby 345 dní v roce byla tabulka 160 cm a tím pádem ta množství zboží porostlo, vzrostlo. Tady ta tabulka ukazuje do roku 2000, že tomu tak nebylo, že to prostě závisí na poptávce povodní dopravy. Novější data nemám, že to se ukazuje. Tak, druhým tématem je Zděčín. Někteří z vás ty asi data znají, takže celkové náklady 4 miliardy za 4 roky to má být postavené. Dosud se utratilo asi 360 milionů za projekty, externí právníky, externí odborníky, kteří v podstatě nic nepředvedli. Zajímavý je údaj z roku 2011, kdy jsme na Státním fondu dopravní infrastruktury zjistili, že původní plánovaná částka 35 milionů korun se zvedla o v podstatě o 100%. Tak jsme si požádali o faktury ředitelství vodních cest v lednu 2012. Bylo nám řečeno, že to není, že to je 80 faktur a že za to máme zaplatit asi 600 korun. Takže když jsme peníze zaplatili, tak jsme stejně nic nedostali. Takže teďka probíhá soudní spor o to, kdy a v jaké formě nám ŘSD poskytne faktury, které chceme zjistit, za co se utratilo 100% více. Tady vidíte ten proces schvalování EIA, který tam dirigují Škola Hradovský zahrádka, výtečníci najatí ŘSD. A po těch 7 letech jsme se dostali k tomu, že se dvakrát vrátila dokumentace EIA a v prosinci má ŘSD předložit údajně posouzení s decizivou variantou. Otázka teďka jde o to, jestli to je varianta občanských sdružení, respektive přátel přírody, anebo to bude jiný pseudo varianta. Takže z toho já usuzuju, z tohoto přehledu, že cílem není zlepšovat plavební podmínky na Labi, ale je utrácet veřejné prostředky pro přátelené firmy a podporovat betonovou lobby, nikoli v jezaře, kteří chtějí třeba jezdit, ale betonová lobby chce stavět cokoliv na veřejné peníze. Pro nás tady je ta vizualizace toho jezu Děčín. Plavební komora vpravo, vlevo je možná nějaký biocentrum, něco pro ryby, to řekne asi kolega Vrána. Detaily opravdu neznám, že to monitoruju zpovzdálí, takže takhle si to maluje, že to celé, jak to bude nebude. Existuje námět bezizové varianty přátel přírody, ta varianta už byla poslána na Ministerstvo dopravy životního prostředí a ŘSD. Předpokládá se, že ta bezizová varianta by nestála 4 miliardy, ale třeba 5 miliardy, nevím, těžko říct, a každopádně byla levnější a nemusela by mít, to se ještě musí zjistit, tak drastické zásahy do přírody a krajiny. Ty hlavní parametry tady jsou ve třech bodech. Plavební dráha by nebyla 50 metrů, ale 30 v některých úsecích, jezdilo by se jednosměrně. Ta marže by se s ní mohla snížit v některých úsecích z 50 na 30 a 40 podle potřeby, tak jak je to údajně v Německu, že to není nějak paušálně. 50 cm ta marže mezi dnem lodi a dnem řeky, jestli říkám správně.
Takže cílový plavní ponor by nedostal, by se mohl snížit na plavní hloubka by mohla být na 160 až 170 cm. Co musím dělat dřevoce, aby tuhle tu biznesovou variantu mohla dopracovat do podoby, která by byla vhodná pro posouzení procesu EIA? To jsou zatím náměty, které mám od kolegy Mariana Páleníka, možná, že už je to dále, neznám aktuální situaci. To znamená, v každém případě zahájit jednání s občanským sdružením zejména Přáteli přírody o té biznesové varianty, aby se, a já tomu říkám, já ji říkám technicko-organizační varianta, nikoliv jako stavební, o tom, které údaje je potřeba získat a které, co vlastně představuje. Není ta varianta, nestojí jenom na prohrávkách, nebo nestojí jenom na bypassech, jak si řekl, co milně myslí. Prosinci má doložit posuzování této varianty, takže já jsem tady napsal, že je možné, že si ředitelce předloží jakousi svoji bezjezovou variantu bez diskuse s občanskými družiněmi a dokáže, že je reálná. Druhou stavbou je kanál Přelouče, plavební kanál, ten nestojí 4 miliardy, ale jenom 3 miliardy, opět má být za 4 roky hotový. Dosud se utratilo téměř 700 milionů, opět externí právníci, odborníci, výkupy pozemků. A opět v roce 2011 ty náklady se zvedly o 100% a opět ty faktory jsou, těch jenom celoucí, ty faktory jsou utajovány, nikdo neví, co v nich je. Hlavní problémem toho kanálu, který uvádím, je, že v procesu EIA v roce 2000 byla malá pozornost občanských sdružení na toto téma, pouze Svoboda zvířat Hradec Králové se účastnila procesu EIA, tak v té době se bohužel neposoudily všechny varianty, Levobřežní i řekou Labe. Chybělo dokonce biologické hodnocení, které je povinnou součástí procesu EIA, takže se veškerá pozornost ŘVC soustředila na pravý břeh, na to místo, které prochází před biocentrum Slavíkové ostrovy, kde se našlo později 72 chráněných organismů. Podle nás je to stanovisko tím pádem nezákonné a budeme ho žalovat v procesu v společnosti s územním rozhodnutím, až bude někdy vydáno. Přičemž druhým problémem, nebo třetím dokonce, je, že Slavíkové ostrovy, podobně jako Údolí Labe, nebylo dosud vyhlášeno jako území Natura 2000, ačkoliv jsme se jako Česká republika zavázali při vstupu do Evropské unie, že v roce 2004, že to vyhlásíme. Mám pocit, že v roce 2010, nebo loni na jaře, Evropská komise opět vyzvala ministra Chalupu je opět, aby ty chybějící území Natura vyhlásil a teď je sedět 2012 a ministerstvo životního prostředí samozřejmě téměř neexistuje. Takhle to má vypadat. Takže na levé straně je to slepé rameno Slavíkových ostrovů, uprostřed jsou ty ostrovy a ta plavební kanál po levé straně řízne to slepé rameno právě z těch místech, kde se nachází asi 90% populace modrázků očkovaných a bahenních. Ta populace očkovaných modrázků je největší populací ve východních Čechách. Řadno se tvrdí, že jak je z toho obrázku, tak ta revitalizace bude nádherná, dokonalá, vynikající jako obvykle. A že ty modrázky přestěhuje do stranu řeky. A asi tam dá cedulku, zde se můžete usídit. Kdo zná biotopy nebo ekosystém modrázku, tak ví, že je potřeba mít tam louky s potenem, krkavcem, což je kytka, s kterou funguje společně s mravenci rodu Formica myrnica. Takže tady je jakási symbioza rostlin, mravenců a modrázků dohromady, aby mohly fungovat. Plus určitá hladina podzemní vody. Tyhle ty parametry těžko splní podle mě jiné území. Tak, v současné době probíhá v rámci schvalování Přelouče dvě řízení. První řízení skončilo
červnu, a to bylo schvalování zásahu do VKT. Podali jsme žalobu v dubnu, žaloba byla zamítnuta, teď se řeší kasační stížnost. A probíhá už druhé územní řízení, které začalo v roce 2004, mezi tím jsme za soudem zrušili. A v červenci 2012 jsme podali vyjádření a upozornili jsme, že kromě 70 zvláštních kalibrů, na které má ŘSD výjimku, tak chybí ještě výjimka čmeláka, takže údajně krajský úřad v Pardubicích má tu výjimku povolit. Tady bych se malinko zastavil a pochválil Ministerstvo životního prostředí, které společně s Agenturou ochrany přírody bránilo této výstavbě, protože ty výjimky nepovolovalo od roku 2002. Pouze povolil ministr Abrozek a to jeho rozhodnutí soud zrušil samozřejmě. Bohužel novelou 114 ta řízení přešla na zkorumpované úředníky krajských úřadů. Takže krajský úřad v Pardubicích samozřejmě ty výjimky vydal během asi 3/4 roku a tím pádem má ŘSD všechny výjimky. V případě Pardubického kraje tam šlo o korupci, ale tam šlo o to, že buď ty výjimky povolí, anebo ty úředníci odejdou z práce. Takže volili první variantu samozřejmě. Tohleto téma nechci otvírat, ale podle mě hlavní příčinou je to, že tady chybí služební zákon už 12 let, který by úředníky ochránil před politickým nátlakem. Pro zajímavost, ŘSD se během těch 7 let prohrálo všech 8 soudních sporů, teda prohrálo zatím 8 sporů s občanskými sdruženími a my jsme prohráli pouze 3, to je ten zásah do VKP, který teďka řeší nejvyšší správní soud a jedno banální stavební povolení, podle kterého v podstatě už může stavět. Takže ŘSD ani soudně neuspělo, přestože mělo nějakého právníka. Jdu k závěru. Podle mě ŘSD je zbytečnou investorskou stavbou, protože opravdu efektivně neprovádí stavbu dopravní infrastruktury na vodní dopravě, ať se to týká osobní nebo nákladní dopravy, protože stále ani po 10-12 letech není žádná významná stavba, kromě mostu v Nymburku, jde o zvědací most pro železnici. V Kolíně, pardon, tak tento most postavila firma Viamo, já nevím, kolik za miliardu nebo za dvě, a jednou se nezvedl samozřejmě pod tím mostem. Miliardy o čtvrt, protože pod tím mostem samozřejmě žádné náklady výšce 7 metrů se nevozily, a ani možná ani nebudou zřejmě. A pak se utratily miliardy na Vltavě a výsledkem je to, že máme obrovskou ostudu v Evropské unii nebo komisi, protože tyhle ty stavby zřejmě nebudou proplaceny. Takže já jsem tady v 6 bodech upozornil na to, že ŘSD zatajuje informace o své činnosti, najímá si externí odborníky typu Hrdovský, Zahrádka, Šikula, kteří vlastně nepracují kvalitně, právníky, Ludr Stránský za 6 let utratil téměř 17 milionů korun za zastupování ŘSD a výsledek je téměř nula. Zatavují informace o těch investicích v roce 2011. Díky tomu se dostalo do ankety zavřeného práva na informace, kde skončilo na 4. místě. A v současné době řešíme žaloby proti nečinnosti a dokonce byla podána vypizemně hraně exekuce za nevrácení peněz. Poslední kapkou je to, že si dokonce vyhlásilo veřejné výběrové řízení na externí právní a ekologickou pomoc na 3 roky za 120 milionů korun. Jaký je výsledek, nevíme, my předpokládáme, že to vyhraje Hodovský z firmy Real Consulting. Takže to máte 3 miliony za měsíc utraceno na externí právní a odborné poradenství. Nevím, jak státní správa nebo občanské sdružení pracují, za kolik peněz, ale 3 miliony určitě ne. Tak, to jsou ti vedoucí pracovníci ŘSD, s kterými se můžete občas potkat. Vlevo Skalický, který je stále pověřen řízení bez výběrového řízení, Martin Lavřička, který řeší tu přípravu, je z Děčín, a pak je tady Libor Kadec, který řeší právě ty informace, zatahuje informace.
A končím vodními mýty. Podle mě obecně není nákladní vodní doprava vůbec ekologická, je to mýtus, závisí na tom, na který parametr máme pohled. Protože, jak už jsem říkal předtím, výhodnější je především elektrická železniční doprava, navíc koleje už jsou postaveny, stačí jenom modernizovat a v ostatních parametrech jsou výhodnější, případně srovnatelné i časově. Podstatné také je, že výstavba vodní infrastruktury není ekologická, nemusí být ekologická, nicméně vodní doprava nebo přeprava může být ekologická. Ale my se tady bavíme o vodní infrastruktuře a na těch obou dopravních stavbách jsem vám chtěl krátce ukázat, že není ekologická, i když jsou ty parametry ekologické tam nemají. Lepší možná preferovat jiné investice než stavební, to znamená, myslím tím, co jako organizačně technickou variantu a pro Děčín. A jenom chtěl ještě rozlišit pojmy, které, což mě naučil Marian Pálevník, že betonová lobby, která chce stavět za každou cenu za veřejné peníze, bez ohledu na účel, není rejdařská lobby, která chce vozit. Takže je potřeba rozdělovat. Takže já navrhu systémové řešení, zrušit ŘSD a založit ŘSD ředitelství vesmírných cest, protože to je perspektivnější obor a máme tady, myslím, sídlo Galia, sídlo čeho? Galia, což je nějaká vesmírná kosmická agentura. Takže místo ŘSD založit ŘSD s jinou náplní. Tak, to je všechno z mé strany. Děkuji. Děkuji panu doktoru Topejkovi. Jeho prezentace předpokládám, jako vzbudí zájem dalších panelistů, eventuálně později diskutérů. A teď prosím pana inženýra Kupce, aby se ujal slova a reagoval podle vlastního uvážení na ostatní hodiny. Rozhodně ne, když jsem nějaký toky po Evropě, nejen po Evropě splavil, ale to je jaksi detail. Já bych rád trošičku uvedl něco, zase trošičku na branu vodní dopravy, protože já na rozdíl od autora Patrika se cítím jako technokrat a nestydím se za to. Nicméně si myslím, že i tak budu muset říct řadu kritických slov. Ten úvod prezentace byl uveden otázkou, jestli teda má vodní doprava v České republice budoucnost, jestli se s ní stane jenom skanzen, z vodních cest tedy skanzen, anebo jestli bude platným oborem dopravy. Ten obraz mimochodem je s tuto Mohan Dunaj a je to souprava, která veze asi 200 kontejnerů, nahrazuje 100 až 200. Nákladních automobilů podle toho, jak těžké kontejnery se jedná. Ovšem, musíme začít tím, jak se vodní doprava u nás vyvíjí. Nejlépe je to vidět na průvozu typickými místy plavební sítě, třeba plavebními komorami. Tak vidíte, že ta tendence od roku tuším 96 do roku 2011 je všude klesající, někde katastroficky, jako například ta žlutá čára je plavební komora Obřístý na Labi nad Běvníkem, kde teda se dosahovalo výkonu téměř 5 milionů tun za rok a dneska to kleslo na nějakých 10 tisíc, 50 tisíc. Čili to je
pokles o více než 99%. Nás asi nejvíc bude zajímat profil žensko, kde to taky klesá. Bylo to ještě téměř 2 miliony, řekněme v 80. letech. Rekord na začátku minulého století byl 3-4 miliony, no a loni to bylo po zaokroulení 400 tisíc. Samozřejmě, když víme tadyhle ten obrázek, tak z toho můžeme velice rychle, ale chybně usoudit, že vodní doprava prostě není up to date a že už teda výslovně klesá. Tak já jsem se pokusil na takové schematické mapě evropské sítě ty údaje o provozu typickými profily vystihnout graficky. Ono to vůbec nejde dělat nějakým sloupcovým grafem, protože v tom měřítku by některé sloupce byly několikametrové a jiné milimetrové. Takže se musí jít spíš na plochu. Takže jsou tam kružnicemi, nebo kruhy tedy vyznačeny přepravy v roce 70, tuším, v jednotlivých profilech, přičemž barvou je vyznačena tendence, tam, kde je barva zelená, tak tam ta přeprava stoupá, tam, kde je žlutá, tam stagnuje a tam, kde je červená, tam klesá. Pro příklad, tady je, pardon, musím se vrátit. Pro příklad bych chtěl říci, že třeba tenhle ten kroužek, to je Rýn na hranici Německa a Nizozemska. Ten reprezentuje nějakých 170 milionů tun. A když to chceme srovnat třeba s tím naším ženským, tak to je tenhle ten malinký kroužeček. No a tam dál třeba po Ožístí, tam už je to tečička a na Vysle tam je to prostě čistá nula pod Varšavou. Podobně i jinde, třeba na Trupou mezi Antwerpama a Rotterdamem se taky už dosáhlo více než 100 milionové přepravy přistoupající tendenci a obecně se dá říct, že existuje vlastně v Evropě taková síť dokonalých cest, kde vodní doprava roste a konkuruje a podotýkám tady trošičku, budu polemizovat s panem doktorem Patrikem, konkuruje silniční dopravě právě přepravě kontejnerů, která stoupá nejvíc, speciálně teda na Rýně a západních vodních cestách. A takovou osou ty sítě, kde jsou zelené barvy a veliké kroužky, je úsek od Berlína k Rýmu, po Rýně, přes Mlován na Dunaj až tedy do Černého moře, do přístavu Konstanca, který je tady, že to je přeprava na, rostoucí přeprava na průplavu z Dunaje do Konstanci. Já, teď by, abych sem trošičku dodal přesvědčivosti, tak podobným taksi závěrům dochází spolkové ministerstvo dopravy německé, které nechalo udělat pro dopravní prognozu do roku 25, ve které došlo k tomu, že přeprava na německých vodních cestách by stoupla asi ze 60 na 80 miliard kilometrů, ale že to bude velice, velice nerovnoměrné, takže tam vlastně teď vznikají takové úseky, kde je očekává se třeba větší než 10 milionů za tun nebo 5, čili to jsou nejdůležitější cesty, červená a žlutá, víte, se to je ta linie od Berlína přes Mohan Dunaj a dále po Dunaji. Čili to přesně jak si koresponduje a je velice zajímavé, jak je tady zařazeno Labe, tak Labe od Aachenu, to je zhruba Ústí Sály, po českou hranici je zařazeno do této kategorie, to je něco přes 100 tisíc, čili mezi 100 tisíc a 1 milion, ani 1 milion. A pokud jde o investice, které Německo bude chtít investovat, do toho roku 2005, tak se mají soustředit zásadně na ty žlutý a červený linie a ta modrá, ta labská, malomodrá unie, prostě poznámka, žádné investice a omezení dokonce provozu, to znamená údržby té vodní cesty. Takže v té situaci teda dneska jsme a není zřejmě tak jednoduchá.
To, že se soustředuje provoz na konzistentní síť, to znamená síť, která je dostupná bezpečně velkým plavidlům a zejména která umožňuje spolehlivý provoz, to už vědí i naši rejdaři. A tady bych chtěl upozornit na jednu věc, o které se málo ví. My třeba říkáme, dneska vozíme, já nevím, pan doktor Patrik uváděl číslo, něco přes 1 milion. Pozor, je to velice ošidné, protože třeba, když si zase vezmu rok 2002, to je tady, tak tehdy v zahraničních relacích, není tady vnitrostátní plavba, to přepraviště po Písku do Ústí, do Kraje a tak dále nehrajou roli, tak se převezlo skoro 1 123 800 000, čili dohromady skoro 1 000 000, ale přes Hřensko šlo jen těch 800 tisíc, to ostatní převezli naši rejdaři na konzistentní síti, hlavně na Rýně a na německých průplavech. Bylo toho málo, protože jsme byli vázáni jednorázovými povoleními na takzvané kabotážní přepravy, to jsou přepravy mezi dvěma přístavy cizího státu nebo třetí zemí. Třetí zemka je, když třeba přepravujeme něco z Francie do Německa, čili není to na území jednoho zádeho kabotáží, ale jsou to všechno třetí země. No a najednou jsme vstoupili do Evropské unie, tu ránu padla, toto omezení, ten přepravní trh se naprosto uvolnil a podívejte, jak to vystoupilo. Takže dneska vozíme, třeba v roce 2011 jsme předli prakticky 1 000 000 tun úplně mimo Labe a na Labi necelých 400 tisíc. Čili těžiště činnosti naší vodní dopravy je někde jinde a ne v Česku, ne na českých vodních cestách. Z toho důvodu se domnívám, že první a naprosto stěžení podmínkou je, aby jaksi koncepce rozvoje infrastruktury vodní dopravy dbala hlavně na to, abychom se dostali nějakým způsobem na tu konzistentní síť a nebyli tedy odkázáni na nedokonale splavné Labe, kde teda už ani Němci neočekali, že se tam nějaká přeprava dá udělat. Je několik možností. Teoreticky bychom se mohli dostat do Magdeburga od státní hranice přes 300 km nebo do Berlína přes Odru, to je alternativně 600 nebo 300 km podle toho, jestli budeme jaksi pokládat vybudovaný úseky Odry a průplavu Odra zpráva za vyhovující, či nejvědomou výstavbu. Jedině napojení na Dunaj, vidíte, tam je to nepatrný. My tam máme od státní hranice 55 km a další věc, co je taky důležité, je výškový rozdíl, který musíme překonat a ten je rozhodující pro investiční náklady. Ten je taky zdaleka nejmenší, zatímco na Labi mluvíme o nějakých 80 metrech, tady je to 19 metrů. A nejen to, máme naprosto jasný představy, že Němci nebudou nic podnikat a my to tam prostě nepostavíme. Něco podobné je na Odře, kdy sice Polsko má jakési představy, ale zdaleka je neplní. Takže jedině tento úsek, ten stojí za pozornost. No a samozřejmě je typické, že Ředitelství vodních cest za celou dobu své existence neudělalo vůbec nic. S výjimkou studie proveditelnosti, která vznikla v roce 1992, na základě ní se dohodli náměstkové ministrů dopravy rakouský, slovenský a náš, že teda se udělá skupina expertů, která vybere variantu z té studie proveditelnosti a bude se pokračovat. Ta komise se šla jednou a víceméně z popudu české strany se už neslušla vůbec. Tak to jenom asi, jak to ve skutečnosti chodí. Ono totiž ještě se musí říct jedna věc. Samozřejmě ta vodní doprava je výhoda na velké vzdálenosti, což je tedy v Evropě vlastně hlavně přeprava z vnitřku kontinentu k námořním přístavům. Ta konzistentní síť, jejíž součástí je osa Rýn, Mohan, Dunaj,
Ta vlastně nabízí spojení na obě strany, jak severomorským přístavům do Rotterdamu, tak teda do Konstanci, která mimo jiné je přístavem velice významným z toho hlediska, že například nabízí hloubky pro námořní lodě přes 20 metrů, Hamburg jenom 15 a tak dále. Takže je jistá taková naděje, že se jaksi přesune ten zámořský obchod hodně na tuto osu a speciálně teda na východ, střední východ Čína, protože odsud ta námořní loď se dostane do Korcajdu, který musí proplout na Suez, daleko kratší trasou, když objíždí Evropu. To je další důvod, proč bychom se měli starat na to jiné Dunaj a neděláme nic. Takže my se zabýváme teda pouze Labem. A ředitelství vodních cest a pan Hodovský říká, na Labě je to strašný, tam ten ponor 140 cm, který je hranicí rentability, je k dispozici jenom 155 dní v průměrném roce. No už jak si v tom přehledu, co ukázal pan doktor Patrik, že to není pravda, že ten průměr je někde víc. A samozřejmě objektivní stanovisko je teda Český hydrometeorologický ústav a ten tady uvádí tuto tu modrou křivku. Samozřejmě to udělali v ponorech, v průtocích, takže tady není ponore, tady průtok nějakých 158 kubíků, který odpovídá právě v Děčíně tomu ponoru 140. A dokonce, když jenom je povodí Labe údaje, tak je to ještě lepší 270. Takže ono to není tak zlé, že by tam bylo jenom 155, to se říká jenom proto, aby se zdůvodnil Děčín. Ve skutečnosti tam ten ponor je a přesto, dlouhou dobu a přesto, jak si plavba prodělává, musí prodávat lodě, anebo je posílá na Rýn, aby teda se úplně neznemožnilo. Což jsme teda viděli. Samozřejmě potom někde říkat o tom, že postavíme Děčín, ale se to prodlouží o 190 dnů, tato doba, je nesmysl, to by potom ten rok musel mít 500 dnů, když to potom přičtete. Jenom ten rozdíl těch křivek, pardon, rozdíl těch křivek podle hydrometeorologického ústavu a povodí Labe je daný tím, že ta modrá křivka dělá z dlouhodobého pozorování, kdy ještě nejsou vlivy přehrad na Vltavě, na Ohři a na Želivce, které vysloveně jako snižují velký útoky a přece něco málo nechtěně, víceméně zlepšou ty podmínky. Takže dá se jednoznačně říci, že to zlepšení nemůže být nějak veliké, kdybychom dosáhli těch 140 cm. Čili nějaký řeči o tom, že budeme vozit 8,5 milionů tun, no to prostě, to se musíme rdít, to je blbost. Bohužel, tím, že prostě krmená stále vláda, je x vládních usnesení, musíme postavit Děčín. Když si chceme dát skutečně odpověď, tak musíme sledovat na modelu, jak dneska teda ta plavba tam prosperuje. A tady vidíte, tady jsou náklady třeba na trase Ostrava-Hamburg nebo Ostrava-Rotterdam, na Hamburg v zásadě přes Labe, že jo? A to při dnešním stavu Labe končí modelová loď s ztrátou 70 000 euro za rok. Když by se postavil Děčín a udělalo se to, co Němci si vole, no tak ta ztráta bude 34 milionů za rok. Čili co můžeme dělat? Jak můžeme zvětšit přepravu na Labi? Když teda dneska jsme už 25 let neobjednali ani jedno plavidlo, lodní park stárne a zachraňujeme jaksi jeho vůbec holou existenci tím, že jezdíme jinde mimo Labe? Samozřejmě nemůžeme. Na nový lodě nemáme, pokud je chcem provozovat na Labi, protože bychom nebyli schopni splácet úroky z půjček, to je jedině úvěrově, by se ta stembera dělala, a stáhnout ty lodě z Rýna na Labi, to je ekonomická sebevražda. Čili v podstatě ten Děčín nepřinese nic. Ale když vezmeme stejnou loď třeba a nasadili bychom ji na představu Hodonín, že by se dostali do Hodonína a pojedeme na Rotterdam tudy, tak přestože to je trasa další, tak jsme už teda v kladných číslech, no a na Dunaj do Konstanci už jsme v obrovských kladných číslech. A to ještě tam není zahrnuto to, že lodě, které by se daly nasadit na Dunaj, by mohly být větší a efektivnější. Takže
jsme před jaksi otázkou, jestli se vůbec plavba na Labina dá zachránit. Já se domnívám, že teda se musí splnit několik podmínek. Za prvé, řádově snížit náklady na Děčín. Řádově. Ne o 10-20%, ale na polovinu nepomínku. Samozřejmě, že takové řešení by nabízala koncepce Bezjezů, která by byla taky jako přijatelnější, já doufám, hlediska ochrany přírody. Za další, musíme trvat na tom, aby se současně řešil celý úsek státní hranice Ústí a nejenom úsek státní hranice Děčín. Protože vlastně tím, že dneska už vozí silniční doprava na kratší vzdálenosti od 300 km podstatně víc než železnice, no tak vlastně paradoxně tím, že teda podpoříme děčínské přístav, tak zvětšíme provoz automobilů a dálnicích a silnicích. To je taky efekt, co? No a samozřejmě třeba hledat i další cesty na zlepšení hospodárnosti plavby a její ekonomické úrovně. Takhle ten obrázek jenom krátce. Tady je vidět, kolik naloží typická loď při nějakém ponoru, který je tady v našem dole. A nás by mohla zajímat ta světle zelená, to jsou lodě typu MNL 1600, kterých je nejvíc v lodním parku českých rejdařů. Ale existuje možnost, která takzvané nízkoponové lodi, flaby, to je ta červená, a ta by při tom ponoru 180, který asi zhruba průměrem, když je dobrý, tak veze přesně dvakrát tolik. A když veze dvakrát tolik, při stejných nákladech na posádku, prakticky stejných nákladech na pohonné hmoty, tak to je samé řešení daleko lepší, než stavět Děčín. Bohužel, jak si zástupci labské plavby, včetně pana generálního ředitele Raby, udělali studii, že to prostě nejde, aby podpořili výstavbu Děčína, nebo ale byli donuceni, aby udělali studii, že to nejde, že takový lodní park se nakoupit nedá. Naopak, ta loď Flaby byla vyvinutá v loděnici Rosla v Německu a marně ji nabízejí. My se nemůžeme koupit, protože jsme ohrozili Děčín. Tak to je jako k těm otázkám, že je třeba hledat i cesty jiné. Daleko ta loď Flaby je efektivnější, když ji posude ne z hlediska nosnosti, ale z hlediska kontejneru, který se do ní vejdou. A tady je zase strašný nepoměr. Největší labské lodě motorové uvezou 32 kontejnerů ve dvou vrstvách a Flaby by uvezla 112. Skoro trojnásobek. Ne, víc než trojnásobek, skoro čtyřnásobek. Je to daný prostě její konstrukcí a hlavně teda promyšlení modulování. Já bych řekl tohle. Já nemám moc rád, když jak si slyším z vaší strany třeba nepřizpůsobíme řeku lodím, ale nepřizpůsobíme lodě řece. Já si myslím, že to obecně neplatí, ale na Labi to náhodou platí. Ale ta Labi není malá, to je velká loď. Ale má menší nároky na parametry plavební dráhy. U těch kontejnerů ještě zajímavá ta věc, že zatímco teď rejdař zápolí s tím, že i když třeba nemusí zastavit plavbu, tak on může nabídnout v době plavnosti zhruba dvojnásobný výkon, než když jede na těch 140 nebo ještě méně. Takže toto kolísání, jako ty nabídky, samozřejmě pro přepravce není taky zajímavý. U jaksi přepravy kontejnerů a například při ponoru 140, který je tady názorně, tak vlastně až do váhy kontejnerů 9 tun vůbec neměníme jejich počet, protože až do 9 tun váhy jednoho kontejneru, což je zhruba střední váha, na Rýně je střední váha kontra asi 6 tun, což je daný velkým podílem prázdných kontejnerů, který se stavují do přístavu, že tak bychom měli vlastně prakticky celý rok stejnou kapacitu. Takže tenhle obraz jsem skoro jako zdá se nepatří, ale on tam patří z jednoho důvodu. Já se totiž domnívám, že dneska motivem řebece a motivem jaksi ministra dopravy není pomáhat vodní dopravě, nebo dopravě jako takové. Tady prostě úplně minula
zahynula vazba mezi dopravní potřebou a výstavbou vodních cest. Prostě my chceme stavět jenom vodní díla, proto je prostě odpor proti bezejmu řešení, protože my potřebujeme JES. Aby jsme ten JES mohli postavit, aby se vypřipovat, že jako pomůžeme plavbě. No a úplně typický příklad je teda takzvané splavňování Vltavy do Českých Budějovic. Prosím, ono, vlastně ta plavěna je tam hotová, takže by to nemělo moc stát. Ale například, aby jsme dostali větší lodičky přes Slapy, tak se vymýšlí zdvihadlo, který má stát 2,5 miliardy. Přitom, jak si dálniční firmy nabízejí takový zařízení na převážení jachet po až 15 tunovej, dneska převážíme lodičky na 3,5 tuny, jaksi hmotnosti, což není proti tomu tvrhu 10krátný, to je asi 100krátný, ale to nás přece nezajímá, my chceme stavět zdvihadlo. Takže to je asi můj pohled a děkuji vám, že jste mě vydrželi poslouchat. Děkuji panu inženýrovi Kupcovi za kritické posouzení situace, vyhledění a souvislosti vnitrozemské i mezinárodní platby. Určitě se k tomu, co bylo předneseno, ještě budeme vracet. Teď bych prosil pana inženýra architekta Martina Žíbu, aby přednesl svou prezentaci. Dobrý večer. Já předesílám, že nejsem nezaujatý v tomto tématu, protože jako Děčíňák jsem samozřejmě člověk, který od mládí žil u řeky, která vodní dopravu provozovala, provozuje. A vím, že to bylo v minulosti poměrně velký zaměstnavatel, součást ekonomického profilu Děčína, protože Česko představovalo firmu, která se dá říct byla souměřitelná s některými děčínskými fabrikami, počtem zaměstnanců, jednak ve vlastní plavbě, jednak v přilehlých provozech přístavu Loubí a loděnic Křešice. A také musím říct, že ta vodní doprava podle mého názoru není zas takovým zlem, aby jsme ji svými aktivitami zkoušeli úplně zatratit, protože si myslím, že má v dělbě dopravní práce svou určitou úlohu, možná, že ne tak velkou, jako měla v minulosti, když se přepravovalo energetické uhlí do Chvaletic po Labi a kdy ty výkony skutečně byly mnohonásobně vyšší, než jsou dneska. Ale nicméně úplně ji zatratit bych nerad, aby jsme došli k tomu závěru. Zejména proto, že po rozdělení Československa přece jenom jsme bezprostřední kontakt s Dunajem ztratili. I ten by tedy vyžadoval určitý investice ve spolupráci s cizími státy. A myslím si, že ta jediná naše spojnice mezinárodní na námořní dopravu, kterým aby se tím pádem stalo, stojí za to, abychom ji prostě svým způsobem alespoň udrželi. Chtěl bych vodní dopravu vzít také v ochranu a navázat v tom na inženýra Kupce, prostě proto, že patří k nejstarším druhům dopravy vůbec. Vodní cesty nebylo třeba náročně budovat jako cesty nebo železnice, stačilo odstraňovat překážky splavnosti. Trasy byly přirozeně energeticky nenáročné, protože jejich optimalizaci provedla příroda sama terénní konfigurací a tím, jak si voda razila cestu prostě terénem. Výtlak plavidel a tím jejich nosnost po tisíciletí odpovídaly charakteru mocnosti toku a jeho sezónním proměnám. Od jednoduchých vodů postupičná plavidla, zprovoznaná jenom vesly, větrem, poplachtění nebo vlečením z břehu, později už s využitím pohonu palným strojem, větrem nebo pohonem řetězů v řečišti, kolesy nebo lodním šroubem, uznášedel dvihadly a vzulem.
Musím připomenout, že vodní doprava má i svůj kulturní rozměr, protože prostě tvoří součást historie a nejen historie dopravy jako takové, ale historie měst, které na těch řekách a u moří prostě fungovaly jako přístavy. S vývojem plavidel se měnil a vyvíjela i způsobilost je stavět a provozovat. Vznikl specifický obor loďařské výroby, diferencovaly se profese, které se podílely na stavbě lodí, na plavbě, na manipulaci s nákladem a doprovodných službách. Vyvinula se tradice plavby jako specifického hospodářského dopravního segmentu a obohatil se kolorit měst a krajiny kolem moří, přímořských i říčních přístavů a splavních toků. Nákladní vodní dopravu se naučili využívat podnikatelé v těžbě dřeva, nerostných surovin, ale i v průmyslu zemědělští hospodáři pro přepravu a skladování svých produktů. Osobní lodní doprava obohatila nabídku forem cestování, zpestřila cestovní ruch. Vodní cesty vnitrozemské navázaly na námořní plavbu a zprostředkovaly dálkový obchod se světem, z čehož těžila přístavní města s překladiště navazujícími provozy. Problémy nastávaly a nastávají tam, kde snaha po zvýšení výtlaku lodí, možném ponoru a nosnosti plavidel přesahuje přirozené parametry těch vodních toků, na kterých je provozováno. Vzniká tlak na úpravy do té doby přirozených toků. Jednak s cílem omezit sezónní výkyvy vodnosti a tím i možného ponoru i dalších rozměrů plavidel stavbami jezů, nadržováním vody nad nimi a doprovodných plavebních kanálů a komor, jednak napřimováním nádrmících koryt, homogenizací řečiště, prohrábkami dna, odstraňováním prahů s naplavením, ponořených balovanů a jiných překážek v plavební dráze, jejím značením a podobně. Takové technické úpravy řečiště ovšem už měnily podstatně přirozený charakter řečiště, jeho působení v krajinné drázu, ale také podmínky života rostlin i živočichů v něm i kolem něj. Rozhodující pro přijatelnost takových úprav byla a je dodnes míra změn oproti původnímu stavu, citlivost projektových řešení i provádění a provozování takových úprav. Některé úpravy z počátku 20. století provedené u nás na Labi či Vltavě firmou Lana nezasvěcený laik vůbec neodliší od přirozeného koryta. Provedení průplavu Rhein-Mohan Dunaj u Altmühlu za Norimberkem ve Spolkové republice Německo představuje k přírodě a krajině vzorné řešení projektu i realizace kolidující zájmy vodní dopravy se zájmy ochrany přírody a krajiny pod jeden plovou. Stačí se tam zajet podívat, a jde to. Na druhou stranu právě tenhle průplav je podle mě důvodem, proč se už nikdy nemůže uskutečnit a ekonomicky vyplatit onen průplav Dunaj, Morava, Odra, Labe. Prostě Němci by byli v blázni, kdyby si spolufinancovali konkurenci toho, co tady ukazoval pan inženýr Kubec, jako krátkého spojení mezi Severním a Černým mořem pomocí právě průplavu Rhein-Mohan Dunaj. Takže ta územní ochrana tohoto koridoru je podle mě anachronismus, který už se nemůže v praxi uplatnit. A oprávněný odpor, který k tomuto nápadu mají jednak vlastníci pozemků, kteří jsou blokováni ve svých vlastnických a užívacích právech, to je pořád územně chráněné trase, tak ochránci přírody a krajiny, myslím, že tady mají úplný právo myslet si, že ta územní ochrana je poněkud anachronická a protispolečenská. Vodní doprava ale dneska tvoří pořád nenahraditelný segment nabídce dělby dopravní práce některými vlastnostmi, které jiné druhy dopravy postrádají. Je ideální z hlediska poměru spotřeby paliv k váze nákladu. A tady si dovolím polemizovat i s tím, co říkal pan doktor Patry, protože ta železniční doprava v souběhu je skutečně rychlejší především, méně závislá na výkyvech počasí a na té splavnosti, takže je svým způsobem spolehlivější, ale přenáší některé problémy emisí jenom na jiný místa v zemi, než přímo na tu dopravní cestu. Takže elektrifikovaná trať je sice ve svém okolí daleko příznivější co do emisí,
ale přenáší ten problém do výroby energie. Vodní doprava taky umožňuje přepravu nadměrných nákladů a to jsou investiční technologické celky, nádrže, stroje a podobně, které kdysi naše hospodářství produkovalo ve velkém, jak to byly továrny mlýnských strojů v Pardubicích nebo velké nádrže vyráběné ve Ferroxu v Děčíně a další. A ty se nevejdou do toho chráněného profilu železničního ani leckam na silnici. Takže i tady je určitý prostor pro to, aby vodní doprava si udržela určitou svoji funkci. Je zajímavé, že se úplně vytratil jeden druh vodní dopravy, který u nás byl svým způsobem za Rakouska, Uherska a ještě za první republiky velmi používán, a to byla přeprava ovoce a zeleniny z Mělnicka a z přilehlé části Českého středohoří, kam se stahovala chlaby na čluny, které zůstávaly v místech spotřeby v Česku i v Německu jako nezamrzající přirozeně temperované sklady, z nichž byly po celou zimu zásobovány obchody v českých i německých městech, takže nebylo třeba pevných a vytápěných skladů na souši. Nové možnosti se otevřely pro lední dopravu kontejnerů, jak tady také říkal pan inženýr Kubec, a jako část kombinované kontejnerové dopravy. V tom mluvíme pořád jenom o dopravě nákladní, ale plavba lodí je pro mnohé obyvatele města obcí mimo řeky také velkou turistickou atrakcí, takže i určitý rozvoj osobní dopravy by bylo možné na řece předpokládat, pokud bychom dokázali spolehlivě zajistit splavnost třeba i pro menší osobní lodě. Labe, jak jsem již říkal, je dnes po rozdělení ČSFR jediný vodní tok, který nás spojuje se sítí vnitrozemských vodních cest ve Spolkové republice Německo a dalších zemí západní Evropy a s moři a oceány světa. Zatímco železniční a silniční síť České republiky je radiálně vedená přes Prahu a tento uzel přetěžuje, Labe nabízí právě při prodloužení splavnosti do Pardubic právě v nich vytvoření univerzálního logistického překladového skladového centra mimo Prahu, ale zároveň na důležitých dopravních tazích vodní, silniční i železniční sítě a u mezinárodního letiště. Takže ty pokusy srovnat pod jeden klobou zlepšení plavebních podmínek na Labi, který podnikají někteří kolegové, ať to byl Ivan Dejmal nebo Ždík, který s inženýrem Schindlerem zkoušeli zabývat se přijatelnějšími projektovými řešeními, než jsou ty jezy na Labi v Děčíně, Horním Žlebu, Malém Březně a Opřelouče. Bohužel zatím nenašli odezvu investorů a zatím skončili vždycky jaksi na písčině, ale já jsem přesvědčen z důvodů výše uvedených, že je to škoda a že místo kategorického ne vodní dopravě bychom měli říkat určitý omezující limity a podmínky, za jakých by to bylo možné přece jenom zachovat. Děkuji za pozornost. Děkuji Martinovi Žíhovi za jeho univerzální pohled na vodní dopravu a taky nezapřel svůj pohled architekta a pohled na situaci z hlediska plánování rozvoje území a zachování jeho funkcí. Tak prosím bych teďko pana inženýra Ungermana z Unie pro řeku Labe, aby nám přednesl svůj příspěvek. Thank you.
odpoledne, vážení dámy, vážení pánové. Já jsem nazval takto svůj příspěvek, jednak jsem byl k tomu vyzván, abych tady řekl něco o těch kanálu Dunaj-Odra-Labe. A myslím si, že ten název není troufalý, nakonec už to dali lecos kritického na celý kanál Dunaj-Odra-Labe slyšeli. Mám tady, jak si ještě snad právo takto vystoupit, protože když jsem to počítal, tak už je to, že ne, 25 let skoro, 1987, 8, když právě byly takové plány přes tehdy Ekotrans Moravie udělat projekt, nebo samozřejmě až k realizaci, průplavné spojení Dunaj-Ostrava, tak jako geografický výstav jsem byl vyzván, abychom se k tomu vyjádřili. No a v podstatě ta moje aktivita pokračovala dál v nevládní organizaci, myslím, Veronika Unie pro řeku Moravu, a budu o tom ještě povídat tady postupně dál. Já bych začal dvěma srovnávacími obrázky. Ten první, to je řeka Morava pod naší státní hranicí, jak v Rakousku, tady. A ten spodní obrázek, to je řeka Morava v úseku Břeclav-Hodoní. Ta řeka Morava na rakouském území, ona byla částečně také upravena. Meandry tam byly odstraněny, ale vidíte, že přírodně, jaksi i geomorfologicky, je to situace naprosto jiná. Totiž tento úsek řeky Moravy byl zregulován, vidíte tady ta modrá, tady klikatící se stuha, to je původní korita řeky Moravy. Ta červená, to je trasa upravené řeky Moravy. Když se dělali vodohospodářské opravy v Jižní Moravě, tak péčí, jak si vodohospodářů, toto korito bylo upraveno už s tím, s tou perspektivou, že toto bude část plavebního kanálu Dunaj-Odra-Labe. Protože jaká nesmyslnost by se mohla připustit tady uprostřed lužních lesů, kdy svídla jsou oddělena od toho samozřejmě na terase, kdy tento úsek byl takovýmto způsobem prakticky přirozeného toku zlikvidován. Tyto staré řeky jsme oplakali, zachytili ve filmě a fotografii doktora Spurného. Můžete se třeba na to někdy podívat, filmy jsou zachovány. A tedy můžeme říct, že tady už máme tu zkušenost, jak by to vypadalo, kdyby se celý kanál Dunaj-Odra-Labe realizoval dál. Tak to je jenom jeden aspekt, pak ještě se k tomu vrátím. Mám tady další obrázek. Další aspekt, jenom tak vybírám z toho. Uvažovaným kanálem Dunaj-Odra-Labe se tedy uvažovalo, že jedna jeho další funkce bude ochrana proti povodním. To jsem si vypůjčil tady jeden náš takový hodnotící obrázek, kdy jsme na to na té bledězelné, pardon, bledělodé podobě vykreslili, jaké byly inundace povodně v roce 1997. A tady tyto šrafované, to jsme si vzali z historických materiálů v letech, z povodní v letech 1883 a 1891. Za těch 100 let, to je jenom tak, jak to takovou vsuvku,
veškeré úpravy vodních toků, které se udály na těch horních částech povodí Moravy a Bečky a jejich přítoků, těch menších přehrad, které se tam budovaly, ten efekt byl srovnatelný. A teď nechci se samozřejmě zabývat vyčíslováním těch kubíků, které tam protekly a kapacity eventuální a spádu kanálu podle Olehovade, který by to jaksi narazil. Tak by to měl zvládnout. No, dovolil jsem si ještě opravdu z historických, a vidíte, už pošmouraných rusivků, rozsvětek, tady dát celou trasu toho kanálu Dunaj-Odra na naše území, jo, až od Bratislavy, případně Vídně, až po Pardubice tam a nahoru Odru. Jak asi by to mělo? V průběhu toho plánování ta trasa byla různě přizpůsobována, či variant, buď by to šlo na Vídeň, buď by to šlo do Bratislavy, nebo tady dál, pak samozřejmě tady překlenutí do povodí Labe, překlenutí do Bečva Odra. Tady je další obrázek, který ukazuje, už tam vyjadřuje, kolik stupňů by se tam mělo kde vybudovat, aby vůbec tento kanál byl realizovaný. No a tady obrázek, který vlastně ukazuje tady vlastně tu souběžnost toho Labského kanálu, té Labské cesty a cesty Oderské. No, teď bych rád vám tady ukázal jeden dokument, ten jsem tam nedal. Totiž v roce 2003 až 2005 byl zpracovaný jeden, myslím si, že významný projekt, který za ministrování doktora Abrozka byl zpracován. Projekt, který se nazýval Krajně ekologické, vodohospodářské, ekonomické a legislativní hodnocení záměru výstavby kanálu Dunaj-Odra-Labe. Toto je jenom takový sílabus, opravdu velice stručná zpráva. Jinak výsledky toho projektu musí ležet někde na ministerstvu životního prostředí a tím pádem být k dispozici, pokud by se po něčem takovém, jako mělo teď znovu, jak jsme vlastně zaslechli a tak nějak materiálu, že by se o tom mělo dát zabývat. Tato studie, tento projekt byl, domníváme se, že byl jako velice obsažný a vlastně zhrnoval do té doby, a to kvalifikovaným způsobem, veškeré tady to aspekty, které jsem jmenoval. Totiž byla utvořena opravdu široká odborná skupina, dělaná na podskupině. Já vám tady, než nechám kolovat, tady já ho dám na podívání, vám, abych se mi dostal zpátky, protože je to téměř jako archivní materiál. Nicméně, jak jsem řekl, ta studie tam zabírá historii plánovaný kanál veškerý údaj až k Karlu IV. Mířící mezinárodní souvislosti jeho výstavby, legislativní hodnocení, čili jaké jsou úmluvy v rámci Evropy, směrnice v České republice, zahrnuje tam územní plánování, regionální analýzu, jak vlastně se k tomu staví velké územní celky a tak dále. Velice jsou tam taky samozřejmě popsány vodohospodářské aspekty, co to udělá se splavěninami, jak se bude, co vlastně v naše chráněné oblasti podzemních vod, jo, ty chopavky,
Jenom tak maně si vzpomínám, když jsme dělali jednu studii, jak jsme spolupracovali na studii, je potvrzení jednoho štěrkového viska u Moranice, tak tam jsme přišli na to, dali jsme si podklady, že jsou tam štěrkové vrstvy hluboké až 75 metrů, čili ta neskutečná zásoba podzemní vody, kterou tady pořád ještě máme, v té údolní nivě Moravy a Bečvy, tak to je neskutečná jako vzácnost, kterou je třeba chránit všemi prostředky. Už tady zmíněna, je tam probírána záležitost souvislosti kanálu a protipovodňové ochrany. Je tam připuštěno, že některá města může to ochránit z 1%, z 5%, trouky tam, kdyby byla nevedena dokonce z 90%. Opravdu, ale je to záležitost jenom lokálního charakteru. Ta probíraná eutrofizace střetí s konceptem revitalizace nivní krajiny, protože to všechno, co se tam událo, tady v této nivě Moravy a další, jako řek, je třeba nezhoršovat, ale napravovat. Jsou tam také probrány ekonomické aspekty, čili i to z záležitosti tehdy 10-15 roků, nebo pardon, jsem přehnal, 10 roků aspekty vnitrozemské dopravy, efektivnosti srovnání tam se železniční. Je tam vyčistena taky ekologická ekonomika. Přírodovědné a krajinotvorné aspekty jsou tam jaksi podrobně zhodnocení na oddíly, vyšší rostliny, bezobratlí, obratlovci a tak dále. Čili je to tehdy provedena studijní práce, která by neměla být v žádném případě zapomenutá, měla by tam někde neustále ležet na stole, pokud se o nějakém kanále Dunaj Odra Labe vůbec chce znovu hovořit, a samozřejmě protože určitě čas uplynul, bylo by dobré ji oprášit třeba a aktualizovat. Ale je tady práce, která byla provedena a ta by neměla jaksi zůstat nebo zmizet jako z pozornosti. Jenom několik čísel, aby vás neunavoval, k čemu tato jako studie, tento projekt došel. Takže kanál Dunaj Odra Labe na své trase u nás v České republice by se měl dotýkat a či ovlivňovat například 6 tačích oblastí Natura 2000. 47 lokalit národního seznamu, 94 maloplošných chráněných území v různých kategoriích a v různém ovlivnění. Dotýkat čtyř chráněných krajinných oblastí a okrajově jednoho národního parku, 9 přírodních parků. Celkově by mělo tím být zničeno, a je to velice seriózně zmapováno, protože tady už jsem dal první obrázek, který tady ukazuju, a dám tady ještě dva, ty jsou přílohou tady tohoto silábu, ale samozřejmě jsou tam podrobnější analytické materiály. Tady je ovlivnění z hlediska ochrany přírody, takže jeden obrázek, druhá část, třetí. Celkem vlastně zničeno by mělo být 1469 hektarů chráněných území. Velice seriózní, změřený a propočtený. V určitém smyslu nebo v určitém měřitku poškozeno 17 000 hektarů tady těchto chráněných území a další přírodní biotopy, které by se tam nacházely. Mělo by se to v jistém smyslu dotýkat 427 rostlinných druhů v různých kategoriích ochrany, ohrožení a ochrany. Obojživelníci, 15 druhů, 10 druhů plazy, skoro veškeré druhy, které se v Česku nacházejí. 102 druhů ptáků, celkově na počtu našich ptáků, 299. Savci, 72 druhů, z 99 druhů.
samozřejmě ovlivnění říčních divních ekosystémů. Jsou tam další přílohy, které právě vyjadřují hydrologické ovlivnění území po výstavbě kanálu. Zase tady tyto tři obrázky, které jsem převzal. Jenom velice stručný závěr jsem tady dal do 4-5 bodů. Možná ještě jedno číslo bych řekl, nebo dvě čísla. Tehdy, když jsem tady mluvil o tom ovlivnění ekologickém a o ekologických škodách, které byly střízlivě vyjádřeny hodnotou 20 miliard jako korun. A jestli mluvíme o nákladech a na výstavbu toho kanálu a dalších opatření kompenzačních kanálů a budování dalších přehrad, které musí dosítit a tak dále, a kompenzačních případních opatření, nápravy, tak se došlo k číslu 1 bilion 1000 miliard. Nevím, jak by to tyto úvahy byly po 10 let. Ale tak velmi stručně. Domníváme se, jestli tady mám mluvit ještě za Unii pro řeku Moravu, za mladé naše kolegy, kteří, dejme tomu, jsou, když tady byla řeč o zaujatosti a nezaujatosti, obáváme se, že i já po těch 25 letech jsem zůstal možná zaujatý, ale nicméně na základě tedy argumentů, které byly zpracovány se dnes. Domnívám se, že je to pořád stále užívaný dynamický projekt, který v sobě skrývá nesporně ekonomický hazard a domníváme se ekologickou nezodpovědnost. Kdo se do toho takto pustí a tedy chce to prorážet čelem. No investiční náklady by samozřejmě musel uhradit stát a těch 1000 miliard, které tam bylo komentováno, že to je hodnota, je roční hodnota našeho rozpočtu, který považujeme jako za skutečně chimerické, či včetně soukromého kapitálu. Potom jsme se s panem Kurcem historicky bavili, nevím, jaký názor zastupujete teď na eventuální budování a vstupu soukromého kapitálu do této stavby. No, samozřejmě irreverzibilně by se zasáhlo do morfologie vodního režimu těchto řek a samozřejmě těch ekosystémů. Rovněž by bylo došlo k fatálnímu ohrožení aluviální zásob podzemních vod, protože tento kanál by byl v betonu jako těleso uložené, tak stejně i nějakým způsobem tyto vody, které jsou vlastně je tam pod úrovní terénu, by musel nutně jejich bezpečnost jako ohrozit hlediska kvalitativního i kvantitativního. No a konečně, a to už tady bylo taky řečeno, předřečníkem, jestliže lodní doprava je podmíněvání budování nového plavebního kanálu v Údolnívě a tím je vyvolání zásahy do vodních a terestických ekosystémů, pak taková doprava nemůže být v žádném případě považována za ekologickou. Takže jestli někdo z budovatelů nebo prosazovatelů tohoto díla, jak to použije, tak je třeba ho okamžitě zarazit. Nikoli ekologická doprava, tak to v našich podmínkách nemůže. A děkuji vám za pozornost. Ještě jedna věta, vy jste možná dostali, rozdával jste? Ano. Tady tuto anglikaci. Ještě jsou v anglikaci. Jsou v angličtině a péčí pana inženýra Bučka a kolegy Ivo Machara, který na té studii se dokonce i koordinoval, tak je s použitím tady těchto výsledků byla zpracována anglická verze, která se jmenuje. Tak já teď pošlu mezi vás tady tuto studii si jmenuji a doufám, že se mi vrátí. Děkuji panu inženýrovi Urgermanovi za jeho příspěvek, který vyvažuje, což bylo taky
záměry semináře, ten prvek nebo ty část. Pochopování ty věci, to asi všech lidí se konverzálně. Velmi se vnitá všechny ty zmínky o existenci vzájemné oblasti přirozené akumulace vod v hydrologických poměrech, kvalitách území. A ještě jsem si vzpomněl, že pan inženýr vzniklo mezi tím nové HKO Litovelské Pomoraví, je to tak? Takže ještě jednou díky za výčet kvalit území, bylo opravdu univerzální a samozřejmě i ta zmínka o vypracovaném projektu za dobu ministrování pana ministra Amberska, než musím zmínit. Já bych teď prosil pana inženýra Vránu, aby si ujal slova a ještě osobně mě třeba zajímá, jaká je efektivnost těch výtahů pro migraci, která na dílech, která přerušují přirozenou migraci a místě. Potom možná nějaká zmínka, jak by to vypadalo v případě budování jezu v Děčíně s tahem Lososího úhořů a tak dále, ale to už všechno vychávám na panu inženýru Vránovi, prosím. Dobrý den, děkuji za slovo, doufám, že mě přeslyšíte. Já jsem Jan Vrán, jak už vyslano, a pracuji jako ichtyolog na Českém rybářském svazu už 6 let. Český rybářský svaz Rada je takový centrální orgán a zastřešuje vlastně 7 územních svazů našich lokálních jednotek. Tak, teď se seznámím s prací této přístroje. Tak, funguje dobře. Začnu vlastně u těch příčinných překážek negativními vlivy. Můžete se zeptat, proč ten vlivčí způsob je negativní. Je to vlastně kvůli tomu, že na ty ryby prostě žádná pozitiva už nezbyla. Ty pozitiva jsme si vyčerpali lidi pro sebe. Tak, negativní vlivy bych rozdělil na 2 základní faktory. Jsou dočasné vlivy, to je vlastně v průběhu, kdy vzniká ta stavba, jsou tam pojezdy v korytě, tam vlastně nějaké rušení těch ryb, třeba v průběhu výtěru, rozmnožování. A vy tady vidíte vlastně velmi aktuální obrázek z regulace Vltavy od Českých Budějovic dolů, což je, myslím si, věc, která by se do zbytku Evropy snad nemohla, vlastně tak doufám. Tak, a pak jsou to trvalé vlivy, ty jsou vlastně způsobené tou samotnou stavbou. Mají jeden společný jmenovatel, nedovedeme ho danit ani jednomu z nich, což je důležitá věc. Tak, dále z těch přímých vlivů je to narušení životního prostředí, narušení migrace ryb, narušení reprodukce, zvýšená predace, zvýšená mortalita a dohromady zhoršení stavu rybí populace. Co se týká narušení životního prostředí, jedná se o zpomalení proudění vody nad jezí, narušení přirozeného splavního režimu, změny ichtyofaumy nad jezí, především negativní změny, to znamená vlastně změna z třeba parmového na cihlové pásmo v oblasti toho labe, změny ve společenstvech rostlin a bentosu, možný zánik řecích míst u proudomilných druhů ryb, změny teploty vody, pH, hromadným splavením, uvolňování žárucích plynů z takových vlastně vrstev a kvůli snad hladiny. Tak, narušení migrace, je to narušení migrace protiproudové a poproudové. Co je podstatné, tady vlastně zmíním, je kladná otázka. Výstavba rybího přechodu není plnohodnotné řešení. Je to vždycky nějaká perlička, která pomáhá té rybě proti proudu. Ta průchodnost je vlastně různá, kolísá podle toho, jak dobře to ten architekt přizpůsobí tomu terénu, tomu druhu ryby a jak to dobře potom ta stavitel provede. Ale vždycky musíme počítat s tím, že prostě ten rybí přechod tam není sám, že na té řece je celá řada. A vždycky, když jsem na statistiku, tak prostě, když máte přechod, kde bude 50% ryb a druhý 50%, tak to neznamená, že tam třeba prochází půl vyhary, to vždycky méně.
Jo? Čili ve finále vlastně ty ryby, když mají překonat třeba 10 tisíc přechodů, které mají třeba 50% účinnost, tak nahoru nedojde skoro žádný v praxi. Tak, narušení reprodukce, jsou to zvýšené energetické výdaje, spojené s překonáním těch překážek, stres související s hledáním toho vhodného přechodu. Je to hlavně kvůli tomu, že vlastně ta ryba musí do určité doby vlastně položit, jinak ta ryba přezraje, je nepoužitelná, v té ryby zapadne a ta ryba může mít problémy s reprodukcí v příštím roce. Opoždění výtěru vlastně zase může snižovat vlastně té ryby tu úspěšnost. Část těch ryb ten rybí přechod vůbec nenalezne, a nebo se tam bude prostě utíjet s tím, že bude skákat proti tomu vězu. No a výsledkem potom fragmentace té rybí populace, to znamená vlastně se všemi negativními důsledky, ta ryba vlastně žije v takových separovaných populacích, mikropopulacích a mezi nimi nedochází k výměně genů, tak jak by mělo, jak je pro ně přirozené a s tím souvisí samozřejmě třeba negativní. Spolu genetického. Ty změny neregistrujeme, často jsme schopni úplně dohodnotit, ale jsou velmi závažné. Je se komigrační překážka, tady jenom prostě ukázal, že je to podobné jako v tom Zimmermanovi. Dole se nám jakoby ty ryby hromadí a nahoru moc nemůžou, čili ty ryby přirozeně migrují nahoru i dolů. Jsou to často krát u těch říčních druhů poměrně dlouhé migrace, řádně desítek kilometrů. Dneska vlastně s tou povodní tady ryba splavává dolů. A proti prvu se dostává jenom obtížně, takže se nám stává, že vlastně tady dole už ta ryba nenachází tak vhodné podmínky pro výtěr, zatímco nahoře ty podmínky vhodné byly, ale není tam ta ryba. Tak, co se týká hydroelektráren, to je klíčový problém, vlastně domnívám se hlavně stupně děčí, vlastně představují závažné problémy pro ty migranty na delší vzdálenosti. Je to otevřený úsek pro predátory, protože víte, že vlastně tyto úseky nezamrzají zimně a je tvoří příčnou překážku, proti které ten kormorán velmi úspěšně nahání ty ryby, až je se celá vyžere. Tak, které druhy jsou nejvíce ohroženy, tak jsou to naše původní ekologicky a hospodářsky cenné druhy, jsou to ty reofilní nebo proudomilné druhy ryb. Dále jsou to ty druhy diadromní, čili losos obecný, jako anadromní a tepadromní úhoř. Krátce k těm druhům ještě, abyste věděli, kdy ten problém nastává. U té poproudové migrace losos se narodí tady vlastně u nás, stráví zde nějaké dva roky v našich čistých vodách, můžete představit takový pstruhový potok, pak se vydává do poproudu a už má tady likvidaci v hydroelektrárně. A tady vidíte vlastně, to jsou fotky od kolegy Kleina, poprůdku vlastně turbínou, kde dochází k poškození té ryby na základě řady různých tů působení, ať už je to prostě přímý střih, přední gravitace, je tam vlastně změna tlaku prudka, která poškozuje pinový měchýř a vlastně stabilizační prvky té ryby. Dále je tady nějaké období růstu v moři, kdy ty, co přežili, vlastně velmi prudce rostou. Pak je období protiproudové migrace. A tady vlastně jsou další problémy. Snížení toho reprodukčního úspěchu díky tomu, že ta ryba nemůže včas vlastně dojet tam, kam by měla. Úhoř říční má podobný dosud, ale všechno je naopak. My vlastně, protože proti proudu se nedostane, tak ho dovezeme jako takzvané monté. To jsou malí úhoříci velikosti nějakých 7 cm. Tady vlastně rostou 8 až 12 let a potom se vlastně vydávají opravdu dolů. A tady vlastně bych viděl to velké riziko toho dětinského plavebního stupně z hutností jeho hydroelektráren. Tady by došlo vlastně k té likvidaci těch úhořů v takové době. To je zase vlastně od kolegy Kleina z Německa, je to za jednu noc vlastně z jedné hydroelektrárny Malánu, který je podstatně menší než třeba naše Labe. Tak, v té souvislosti vlastně bych rád zmínil, že veškerá opatření na to, že je úhoř dneska vlastně v CITESu v péčku a že chrání vlastně jako první rybu v Evropské unii zvláštní opatření u úhoři, nenabývá smyslu za předpokladu, že budeme stavět jakoby stupně s hydroelektrárnou na spodní Malvě. Jo? Proč? Tady vlastně nějakým způsobem bojuju, tady vlastně vidíte, co tvoří vlastně pro nás tohoto původí Labe.
velká je to plovka, kde my všude vysvětlujeme toho úhoře, ať už z peněz Evropské unie, nebo z peněz, které si Český rybářský svaz jako vlastně nevládní zisková organizace vybereme se sebou. A ti všichni úhoři musí projít tady tím úzkým hrdlem, a to je vlastně plavební stupeň větší z hrdlu. Mě tak velice nezlobí ten plavní stupeň samotný, mě se zlobí tady pro hrdlu. Potom ještě krátce k průplavním spojení mezi povodími. Už tady o tom dneska byla řeč, já dneska jenom krátce z pohledu ichtyologie. Je tady vlastně velké riziko, je to nebylo zmíněno a ředitelství vodní cestovně nemluví, to je šíření nepůvodních invazních druhů a teď už můžete domyslet, jestli prostě rostliny živočichů, je to v zásadě jedno pro nás, samozřejmě jako rybáře, jsou důležitý ty rybí říše. Šíření choroba parazitů a rozsáhlé poškození říčního ekosystému jako celku, na který se nevladí, je podle slámové metody, dneska vlastně se to od sebe odděluje, ale jsou tam vlastně věci, které nemůžeme oddělovat. Šíření nepůvodních invazních druhů vlastně nám způsobí predaci vlastně těch našich původních druhů, ty druhy, které se sem budou šířit, jak už víme, prostě na základě zkušeností kolegů ze zahraničí, žerou vlastně výkry, úběh těch našich původních druhů, tímto konkurence vlastně boj o místo a o místo, kde se tady může zdržovat jako půdek, kde se může žrát, ohrožení tajných druhů vlastně, které zde máme, a šíření vlastně invazních druhů lodní dopravou. Nás jste slyšeli, že vlastně ty druhy, jak bych byl teďka mluvit, teďka přeskočím, jsou hlavně hlaváčivité druhy, kladový krylepí je vlastně podchvat, můžu je chlást na lodě, můžu se na ně přisávat. Neříkám, že takhle budu cestovat, ale to riziko vlastně toho, že se to rozšíří, bude podstatně větší, bude to rychlejc. Tady vlastně byste si představili, jaké druhy, jak vlastně vypadají. Vypadá to jako třeba naše vranka, ale je to schopné přežít v podstatně horších podmínkách, než naše původní vranka. Šíření chorob a parazitů. Tady vlastně jde o řadu vlastně taxonomických skupin parazitů, které sebou ponesou tyto druhy. Zmizí přirozené bariéry, které vlastně separovaly ta povodí a zabránily tomu vlastně do dneška, že se tady třeba nevyskytují některé ty druhy. Dojde k usnadnění šíření těch vektorů pro parazitů a i těch pro parazitů samotných. Dál, co se týká poškození toho říčního ekosystému, už to je označeno. Fragmentace říčního kontinua, to znamená ty migrační překážky, ztráty habitatu, trbiš, potřebné základny, nebo takže splníme hlad, změny proudění, útoku a charakteristiky daného rybího pásma. A myslím, že to má všechno dohromady, prostě změny jejich biofauny, hlavně v tom negativním slova smyslu. Závěr. Co se týká závěru z našich řek, se postupem stala kaskáda útočných rybníčků, která neodpovídá tomu, co tu původně bylo, což má za následek to, že nám vlastně těch původních druhů nevyhovuje to, co tu dnes máme, především těm cenným rybím společenstvům, která jako rybáře povíme. Výstavba takové kompíle zařízení ke plavní stupně větší bude drahá a odstřední ještě dražší. Zahraničí už tomu tak je. Ten závěr je jednoznačný, ve vyspělých zemích se snaží napravit ty kroky v minulosti, odstraňují takové překážky a vlastně tady vidíte jenom závěry několika takových různých přehrad, které odstraňují. Náklady s tím spojené jsou skutečně veliké, ty způsoby demolice jsou rozlišné. Česká republika naopak je opačným směrem, čili vlastně jsme na tím příjemnějších zamyslet a spíš i vidím důsledky. Děkuji za pozornost. Může pohybovat žít a tak dále.
je to součást ekosystému, je to velmi důležité se na to dívat i z této stránky. A teď to bych prosil pana inženýra Rodeše, součástské důvěry naše řeky, pan inženýr, prosím, vymohli se slovo. Dobrý večer, trošku nedorozumění, nejsem z občanského sdružení naše řeky. To byl název prezentace, kterou jsem udělal před rokem a kterou vám teď přednesu. Jsem vedoucím odborné sekce doprava strana zelených, ale to není podstatné. Nejsem inženýr, jsem bakalář. Budu vám tady říkat věci, které jsem byl požádán ještě, když jsem pracoval na ministerstvu životního prostředí v pozici, kde jsem měl na starosti vliv dopravy na životní prostředí v odboru udržitelné energetiky a dopravy. Pak už tam teda rok nepracuju a zrovna v době, kdy jsem tam byl končen, tak jsem zpracoval tuto prezentaci pro Českou limnologickou společnost, kterou jsem zkrátil a tady vám ji ukážu. Hlavním smyslem této prezentace je povznést vás z těch detailů velice odborných zase na nějakou takovou obecnější úroveň. Řekněme, že je to taková geografie dopravy. Čili já vám řeknu tady něco o vodní a ostatní nákladní dopravě v Evropě a něco o ekonomice vodní dopravy, tak jak je na Labi. Takže to první, jak vypadá teda nákladní doprava v Evropě. Toto je mapa, vlastně, kterou už tady jinak pomalovala, ukazoval pan doktor Kubec. Je to mapa všech vodních cest v Evropě. Je to vlastně zdrojem je Via Donau, což je vlastně jedna z firm, která, nebo z organizace, která zajišťuje, jakoby organizuje plavbu po Labi se sídlem ve Vídni a je to teda příloha vlastně k dohodě AGN, což je dohoda o vnitrozemských vodních cestách mezinárodního významu. Všimněte si, že jsou tady určité plavební třídy. Sedmička, to jsou ty nejširší, nejhlubší řeky, jednička jsou ty nejméně hluboké, nejméně široké, jednička až trojka potom jsou vlastně pouze vnitrostátního významu. Já tu mapu potom ještě ukážu podrobněji pro střední Evropu. Tady potom vlastně vidíte přílohu z té dohody AGN, kde se můžete názorně dozvědět, vlastně, jaká souvodí jsou schopna na těch jednotlivých třídách vnitrozemských vodních cest plout. Čili vlastně na té sedmičce, což je někde dolní Dunaj, nám může plout takovéto souvodí, potom vlastně pětka, to je Dunaj už potom nahoře, tak jsou ta souvodí už menší a Labe je v podstatě čtyřka a kanál Dunaj Odra Labe by měl být pětka, tuším, asi to říkám správně, je to tak. Tady si všimněte teda ještě důležité informace, že vlastně to je od těch rakušáků, které jsem říkal před chvílí, že aby byla ta vodní doprava rentabilní, oni by potřebovali potom Dunaji vozit v podstatě tři vrstvy kontejnerů na sebou, při těch dvou vrstvách s tím mají problém, ale mají problém samozřejmě s výškama mostů, čili ta rentabilita tam je, ale není tak úplně ideální, jak by si to představovali. Ale samozřejmě to souvodí jsou větší. Tady si všimněte vlastně, jaké jsou ty loutky a jaké jsou ty tonáže těch lodí, jaké jsou to vlastně řádové rozdíly mezi tou sedmičkou a tou čtyřkou, vlastně je to desetinásobek. A tady už je ta mapa vlastně zvětšená jenom pro tu střední Evropu. Není tedy nepodstatné, že vlastně někde tady dole v Srbsku začíná ta sedmá plavební třída, pardon, druhá je potom pětka, čtverka, Labe je čtverka, nebo respektive teda pětka, ale taková horší pětka. Všimněte si, že v Polsku vlastně vodní cesty jsou kousek čtyřky, jsem tam nějaká trojka, ale taky hodně jedniček, což jsou v podstatě vodní cesty pouze vnitrozemského významu, tady jdu mít anglicky, tak ani v té tabulce nejsou, je to tady dole pouze poznané. Na
těch vodních cestách třeba v Polsku je zajímavé, že oni tam mají samozřejmě na tu malou splavnost vyvinuté malé lodě, které jsou tam schopny plout nějak, ale samozřejmě ta rentabilita zřejmě moc vysoká nebude, ale ty detaily z Polska je obtížné získat, takže já je bohužel nemám. Nicméně všimněte si z hlediska kanálu Dunaj-Odra-Labe vlastně spojení vlastně z Vídně do Ostravy nebo do Bohumína, jaká je to vzdálenost a že vlastně přes to Polsko je to vzdálenost dvojnásobná a v té plavební třídě 5 tam není v podstatě nic. Čili to, i to všechno, ten dvojnásobek by se musel vybudovat i na té polské straně, čili kanál Dunaj-Odra-Labe není záležitost pouze České republiky nebo toho Polsko, Rakousko či Slovenska, ale je to vlastně třikrát to je. Tady vlastně jedna z těch vyšších tříd splavnosti je také Rýn, tomu se ještě vrátím. A tady toto je mapička z aktualizace sítě TEN-T, transevropských dopravních sítí, návrh Evropských komisí, v době, kdy jsem to před tím rokem promítal, tak to bylo zcela aktuální, několik dnů nebo týdnů, teď už to teda samozřejmě má rok. Toto jsou vlastně vodní cesty, které jako tehdy se uvažovaly v zahrnutí do té transevropské dopravní sítě, kde jsou samozřejmě silnice a železnice. Nevím, jaký je vývoj potom, jak se to mohlo změnit. Tady je to ještě tedy slovně. V tom návrhu sítě TEN-T jsou dva pojmy. Je tam core network, to je jakási jádrová páteřní síť, prostě to nejdůležitější. Mezi tím nejdůležitějším vlastně ten náš multimodální koridor, koridor všech druhů dopravy, který tady vede přes nás Berlín, Praha, Brno, Bratislava, ten úsek, tak v těch prioritních akcích, které se uvažovaly do roku 2030 na našem území, tak jsou železnice, studie na vysokorychlostní železnici Drážďany Praha, řešení železnice průje s Prahou, zejména pro nákladní dopravu, ta infrastruktura tady v Praze je velmi přetížena, ani polská železniční doprava prostě nedá se objednat v takovém rozsahu, jako by objednatelé chtěli, kolik by se uživilo, vlaky jezdí na rvané samozřejmě, tak ty tam máte problémy na hodobě úpravy. A pak teda vnitrozemská vodní cesta, je tady úprava Labe. A pokud to se týká Děčína, tak je tady, jsou tady uvedeny do studie. A teď tedy ten krok stranou, abychom si uvědomili, jaké ty ostatní druhy dopravy jsou. Železnice, která je tady přímou konkurencí nebo přímou substitucí vodní dopravy, dovede odvést to samé, co ta vodní doprava dovede vozit ty kontejnery, které jsou rentabilní na té vodní dopravě. I železnice sama ekonomicky nejvýhodnější je při té kontejnerové dopravě nákladní, čili i ona se orientuje na tu kontejnerovou dopravu nyní a je to ten největší biznis u nás. Nicméně i operátoři, kteří existují u nás, dali by se spočítat na prstech jedné ruky, tak v podstatě vždycky na začátku několik let tu linku toho vlaku provozují vlastně se ztrátou a teprve po několika letech začínají vydělávat. Železniční síť u nás v České republice, tady si všimněte teda tím západním směrem do Německa, kolik je tady železničních přechodů. V podstatě jeden železniční přechod, pouze jeden jediný dvoukolejný, to je ten u Labe, na levém přechodu Vilodním Šlebu. Na našem území jsou železniční tratě dvě, a co jede přes Prahu, tak je užívána převážně pro osobní dopravu, anebo teda trošilinku směrem na jih, ale tam ty přepravní provozy jsou velice slabé, protože Němci si tu objíždějí přes své území po daleko lepších železnicích, než mají u nás, kapacitnější. Nicméně po pravém břehu Labe vede druhá železniční trať, která je tím transitním železničním koridorem vlastně z Břeclavy přes Havlíčku v Brod pěkně přímo mimo Prahu, čili neucpává tu Prahu. Ostatní vlastně hraniční přechody jsou jednokolejné, všechny jsou neelektrizované, používají se výhradně pro osobní dopravu, protože vlastně německý dopravce, německé dráhy chtějí všechno tahat pouze přes ten dolní žleb, přes Balčandel.
Čili v podstatě tady tento přechod třeba v Rumburku, v Ebersbachu, ten se užíval naposledy pro nákladní dopravu, když byly povodně a ta trať kolem vám nefungovala. Dalším přechodem je tady v Liberci, kde je kousíček přes polské území, tam tady jezdí poměrně frekventová osobní doprava, je tam objednávána, nicméně ten 4-kilometrový úsek v Polsku je v dezolátním stavu, nákladní doprava naprosto nemyslitelná, problém hrozný donutit Poláky tam s tím něco udělat. Všechny ty tratě na vaznici jsou ovšem jednokolejné, elektrizované, Liberecký kraj má jediný kilometr elektrizované tratě, čili dokud v tom Libereckém kraji bude, tak nákladní doprava tam příliš směřovat nebude. Zatím směřuje pouze tady přes ten přechod vlastně Friedland-Zawidów, kde jezdí trošku kontejnerových vlaků do Štětina po polském území. Cheb, Norimberg, zase elektrizovaná jednokolejka bez nákladní dopravy, Domažlice, Furtwängerwald, to stejné. Tady jsem vám ještě ukázal, jak vypadá hustá síť vlastně silniční. Ta je schopná vlastně provádět distribuci a bohužel teda i tu dálkovou dopravu, tím jak se to Němci postavili, tak je tam bohatá kamionová doprava. A teď se ještě podíváme na ten význam vodní dopravy, vlastně Náby konkrétně. Bude to na příkladu nejprve vlastně toho plavebního kanálu Dunaj-Rým přes Mohán, který vlastně má velice podobné parametry jako Labe, ať už tedy Labe stávající nebo Labe po té, co by bylo nějak vylepšeno. Toto je vyfotografovaná informační tabule u Norimberka díky inženýru Palčíkovi, což je jeden projektant silniční železniční, s kterým spolupracují, a já vám pak ukážu ještě některé detaily. Čili takhle se informuje veřejnost, stojí to tam někde u toho plavebního kanálu, všichni si to tam můžou přečíst. Je to veřejná informace. Takhle to tam vypadá, čili to jsou lodi je podobné jako na Labi, je ale větší. Na Labi jsou to jsou lodi a něco menší. Toto je vlastně informace o externích nákladech dopravy, už tady něco říkal kolega Patrik. Jsou to informace z Německa a předpokládám, že je to nějaký německý průměr, který v sobě zahrnuje i informace nebo i data, která vlastně se týkají dopravy po Rýnu, kde je ta doprava velice rentabilní, protože ten Rýn je široký, hluboký a těch lodí tam může plout daleko víc, kam se ještě taky vrátí. Všimněte si těch vlastně záležitostí, znečištění ovzduší, nehodovost, hluk a ostatní znečištění vody a tak dále. Ta vodní doprava na tom je poměrně výhodně z hlediska těch externích nákladů. Samozřejmě je potřeba dodat ty informace, které se týkají toho přírodního životního prostředí, které tady říkali předřečníci. Energetická spotřeba dopravy, obrázek hovoří sám za sebe, zase jsou to ta data pro Německo. Vlastně vzdálenost porovnání energetické náročnosti. A tady je další zvětšená část té informační tabule, už to tady naznačoval pan doktor Kubec, vlastně kolik se vejde na loď, znamená, že je to v nějakých těch 150-200 kamionů, je to teda informace zase z toho Německa, kde to jsou lodi, je asi o půl lodi větší než na tom, aby může být. Jsou to dva 700-metrové nákladní vlaky. U nás ten normativ délky těch nákladních vlaků na hlavních tratích, třeba na té trati Bodelabe, je asi 600 metrů. Čili zase to, když se to srovná s tou menší lodí, tak to zase odpovídá, jakoby, jako je to nějaké relaci zájemné. A teď ještě informace vlastně porovnání konkrétní přepočítané na lodě na Labi a srovnání s železnicí, která je teda substitucí té lodní dopravy. Čili vezmeme-li si jedno soulodí na Labi, tak jak jsme viděli na tom obrázku, tak to odpovídá zhruba jednomu nákladnímu vlaku standardnímu. Teď si musíme uvědomit, že přes ta zdymadla, protože to trvá to propoutí, to
nám má kapacitu nějaké 3-4 soulodí za hodinu, čili si přepočítejme, kolik je to vlaků, čili to odpovídá zhruba 1-2 vlakům za hodinu, což odpovídá jednokolejné železniční trati, trati kapacitnější, jako je třeba trať Chev Plzeň. Čili tam se vejdou nějaké ty dva páry vlaků nákladních za hodinu, včetně pustého tam jezdí osobní doprava. Na Labi nám chybí 2-3 zdymadla, říkám 3, protože jsem před 2 lety byl na semináři chemického průmyslu, kde vystupovali pánové z ŽVC a zrovna bylo datum odevzdání dokumentace EIA a oni už tam otevřeně deklarovali, že bude potřebovat i další plavební stupeň, nebo ten jeden stačit nebude, protože samozřejmě ta jeho funkce, to zdvižení hladiny, není dostatečné proti proudu a oni i nadále museli uvažovat i s dalším plavebním stupněm. To třetí je samozřejmě Přelouč. Tehdy ten finanční údaj, který jsem měl, bylo 8 až 15 miliard, což při jakoby zlepšení vodní cesty nemůžeme říkat, že úplné zřízení, to se týká jenom té Přelouče, že by došlo k nějakému prodloužení vodní cesty, tak při zlepšení vodní cesty na ty požadované parametry můžeme počítat, dejme tomu, že je to nějakých 100 až 4 miliardy korun na kilometr nákladu. Srovnejme to s tou železniční tratí, pokud by se stavěla nová, teoreticky, což se nedělá u těch jednokolejek už dneska, tak by to bylo 100 milionů korun na kilometr, pokud je to ta generálka, jako se třeba dělala Chev Plzeň, tak je to nějakých 60, zase je to částka srovnatelná nebo menší. A navíc potom může jezdit ta osobní doprava, ta rychlost přepravy samozřejmě úplně někde jinde. A teď ještě poslední věc úplně, jak to vlastně vypadá na tom Rýnu, čemu odpovídá ten Rýn, čemu odpovídá Dunaj, jakou to má kapacitu taková vodní cesta. Taková vodní cesta, to je 5. až 7. třídy, kde vlastně nejsou zdymadla skoro, protože samozřejmě tam z 5. řeky je malý, tak odpovídá 2 dvoukolejným železničním tratím, které teda zhodou okolností na břehu, podotýká, že kapacita dvoukolejky není dvojnásobná než jednokolejky, ona je řádově asi 5násobná, protože ty vlaky samozřejmě jedou v rychlém sledu za sebou a nemusí se křížit. Toto jsem přednášel před tím rokem, tím druhým referentem byl pan inženýr Bukovský, ředitel svých vodních cest a v podstatě jsme se na těchto datech Lámcově zhodli, že to jako nejsou výpočty nějak, jako které by byly. Takže toto všechno říkám, abychom si vlastně uvědomili z nějakého většího nadhledu, jaký je vlastně význam, potenciál té vodní dopravy v celém komplexu dopravních oborů České republice. A děkuji vám za pozornost. Za přednesení referát nebo prezentaci. Bylo to velice zajímavé, kategorizace vodních cest, porovnání parametrů vodní železniční dopravy a všechny s tím souvisí. Bylo to velice přínosné, děkuji. A teď prosím Jiřího Dlouhého, aby pustil poslední prezentaci nemocného pana Jiřího Dosiáka. Já to opravdu budu jenom pouštět, protože já nevím, co tam je, takže jsem tady jenom jako promítač.
Jo, první tým v parlamentu. Ještě teď budu hlasovat. Ještě moment. Děkuji nepřítomnému panu Sejákovi za jeho příspěvek kriticky vyladěný, nicméně řekl bych realistický. Takže teď jsme v situaci, kdy máme ještě bohužel všem hodiny času, ale nevadí. Já se nic dělat. Prosím. Já musím jenom dotázat tady prezentujících, máme ve vždycky ty prezentaci potom dávat na web stuže. Pokud někdo má proti tomu nějaké námitky, tak to řekne a nedáme tam. Takže děkuji. Dobře, já děkuji. Takže, já myslím, že moje prezentaci můžete na web dát, ale určitě ji neposílejte, jí tam řevolice, jestli jí tam stáno. Dobře, ještě než začneme obecnou diskuzi, tak prosím pány panelisty, pokud mají nějaké dotazy, návrhy a tak podobně vůči svým kolegům, aby se stručně, jasně, výstižně formulovali a můžeme se to opustit. No, já mám jenom jednu poznámku, my jsme v podstatě tady zapomněli říct, co se vozilo po té vodě. Takže moje otázka stále zní, jestliže ty vozíme 1,6 milionů tun zboží ročně, cíl je 8,5, tak stále není jasné, kdybychom to zvedli dvojnásobně na 3,2. Že stále není vyjasněné, co se má po té vodě vozit, když to z 90% odveze železnice, případně dálnice paralelní a těch pár nadměrných kusů by možná ta silnice také zvládla. Takže otázka stále zní, proč se to staví, ten účel té stavby, kromě toho, že se viděla v první téma a pár rejdařů, tak stále nejasný. Takže pane doktore, jednu krátkou poznámku k věci. Stejný dotaz padl i na již zmíněném semináři 25. září s názvem Vyznačení alternativa pro Labe. A musím říct, že je to otázka základního významu, dál nebudu řečnit. Hlásí se, pardon, někdo z panelistů? Dobře, hlásí se Jan. Podívám, jak nejdy k Martinu Robešové a v Polsku, jak tam měla tu vodní cestu na sever od Varšavy, tak to je takový umělý kanál pro rekreační jedno paketnice. V létě tam je velká frekvence, mimo léto samozřejmě tam prostě mluví, ale není určitě pro nákladní vodní dopravu. Pokud bylo splavno zvyšli, tak za poslední 10 let pouze byl jeden pokus. To oni, když stavili severní most ve Varšavě, bylo to době, vedle tam ty díry, bylo to době až na to, že ta poslední uvidela 4 roky, než kdyby se tam měla všechny, takže výsledky bylo spoždění stavby. Dávno bylo větší ještě, ale 4 měsíce mělo tady to. Ale to jsou spíš jen takové drobnosti. Byla to otázka městské a městní náročnosti a externalitní. Vzhledem k tomu, že ty výpočty léta dělám a domácí dat podotýkám a domácí mě tady těch externalit, tak bych to asi měl něco, že pokud je externalitě zvaný ta městní náročnost, tak suverénně elektrická trakce lepší než vodní doprava. Pokud je městská náročnost, tak tady je překladní výkon, jestli třeba vidět 3 ukazatele. Na trakční energii, to je to, co spotřebují ty vozidla, na primární energetické zdroje, to je včetně spotřeby energie na výrobu a distribuci a získání těch paliv energie, co spotřebují ty vozidla, a pak celkovou, která má 3 složky, když jsem schopen trochu určit, jedno to blízký zázemí, jo, nějaký ty opravné depa a podobně, dopy a podobně. Ve všech případech vychází ta elektrická železnice u nás příznivě než vodní doprava. Ovšem dodávám jedno malý, ale nebo já všechny potřebuji externalitám. Pokud je externalita, tak mě z velký podíl chybí pouze jedna, a to devastace územní struktury sídel faktorem rozvíjící se silniční dopravy. Ta se ovšem v tomhle sporu vodní železniční dopravy není. Takže nemám tam ovšem zábor půdy a jeho dopady, a nemám tak dopady na vodní tok, protože to nemůžu vyčíst, to říkám se otevřeně. Když to porovnám, tak mám od roku 2000 do roku 2008 situaci, že elektrická železnice nákladní je mírně na externalitě lepší než vodní doprava, protože je to obráceně.
Ovšem třeba vidět tu věc, že ta vodní zebraná, který má takový rozměry, že v podstatě přes ten tůně přestává být vypovídací a navíc třeba u těch strany, tak tam v podstatě došlo k jediný změně, která to obrátila, to, že se v podstatě 9 neutopil jeden námořník, na zrovna těch předchodů, že třeba jeden se utopil, jo, což... Takže já bych tady ten spor ani tak rozvíjel, jenom bych ještě řekl jednu věc. Často dostáváme ze západních zemí externality na přepravní výkony metou externe, to je nějaký dotazování, jak to platit. Jak nám nedávno říkal jeden norský profesor v Lítovský, tak oni jim lidi odpověděli, rozmezí desetinásobku. A v podstatě si stýl, že si s tím nebíle, já se mu nedivím teda, ale jako to svědčí na těch určitý metodice. A pak je samozřejmě ještě jednu věc. A to, že pokud uvedou železniční doprava obecně, tak to je krajně nesolidní, protože musí uvíct trakce, jo, u nás jde o elektrickou železnici. Nevím, jak to je třeba na tom míjí, ale tam myslím taky o elektrickou, jo, prostě elektrická motorová ostatně rozdělí parametry a to je třeba jako rozlišovat, aspoň pokud emise, hluk a podobně. Takže to je asi to, pokud ho terminál Pardubice, já o tom mám určité pochybnosti z několika důvodů. První věc, dopravní optimum je Kolín, jo, tam se ty koridory křížejí. Jo, to je podobně jako třeba Břeclav na Moravě a Přerov. Jo, nikoli Pardubice. Pokud jde o letiště, ono potřebuje zázemí, civilní asi půl milionu obyvatel, to tam není, tam je čtvrtmilionová aglomerace, ovšem tam se ještě konkuruje letiště Hradec Králové a Chrudim, taky tam do toho trochu leze. Takže je tam sice vojenský prvek, na tom se trochu zákalkovat, ale jako mi to nějak moc jako nevychází. Byl bych velice opatrný u toho terminálu Pardubice a pravděpodobně to vychází z toho, že krajské město má dost velkou sílu, ale co dodělávat, což konečně znáte u povolání vodního díla Přelouč. A pak je tu ještě jednu věc, jo, statistika. Tady je několik problémů. Podle platné metodiky máme přepravní výkony jako přepravní výkony subjektů na území, čo je registrovaný, nikoli působí. Takže máme za, myslím, loňský rok asi 700 nebo 750 milionů kilometrů. Ovšem, když odečteme to, co je na Rýně, tak jsme asi na 300 nebo 50, pardon, 350, když vezme to, co je na pouze Českým Labi, tak jsme asi na 38 milionů kilometrů, což je celku zanebatelné, protože velká část té přepravy po Labi je na Německým Labi. Jo, to třeba rozlišuje. A pak je tu ještě jedna věc, že rejdaři jak si dokázali za 10 nebo 20 let, spíš 20 let, téměř strojnásobit délku vodních cest. Tak jak to udělali, zahrnuli tam ty různý zóny úseky přehradních jezer a mě jako se na přístup jako nelíbí krajně, ale nejde to ve statistických ročenkách a jenom na to upozorňuji, že se tady si tady velice podivná kouzla, které nejsou hodné teda jako slušné společnosti, ale bohužel se to jako dělá. Děkuju. Tak, děkuji Janu Zemanovi a prosím zase přednostně panelisty, pokud cítí potřebu se k přednesenému příspěvku Jana Zemana vyjádřit, mají přednost. Pokud nikoliv, prosím ostatní zde. Já bych měl takovou připomínku. Poslední týden se objevily na Slunci takové velké koronální díry, které tam jako co se to měří od toho roku 1600, ještě nebyly. Takže se dá předpokládat, že teda tyto tání toho ledovců že bude intenzivnější, než se předpokládá. To znamená, že se ochladí ten světový oceán a bude mít pršet a jako, tam nebudou mít vodu na těch. Bude to asi celosvět. No víte si to tam, no, je tam takováhle ohromná, je to přes polovinu Slunce. A asi zhruba za rok a půl říká doktor Bochníček z geofyzikálního ústavu, až dva roky bude ten vrchol, a ten vrchol teda bude asi hodně dramatický. Pane, 21. prosince. Díky za připomenutí globální souvislosti. Vůbec to nepociňuji, je to trošku takový návrh, ale určitě to souvisí. Nevadí Píkola. Mně se strašně líbila ta skladba panelistů, tak je strašně děkuju, protože a ty tady kolegyně se to pochvalovaly. Nechci jim uvědět jim řeči až tak. Mělo to, jako bylo to od všeho, od každého oboru to užitečný. A já ne, že bych byla zastánce těch jezů. Já jsem zvyklá na Střekov a ty sičáky kormorány, ty tam prostě vidět. Jak tam sedí na těch šutrákách a celou zimu tam koukají do hory.
A je to teda pravda, co si říkáte. Ale já jsem byla kdysi zastupitel a ten první nápad jako stavit je s malým Březnu, prostě prošel zastupitelstvem. A už ani nevím, myslím, že jsem byla proti a asi z toho prostě důvodu jsem vlastně jsem spolupůsobila v EI, jako věk na zdraví. Ale byli tam lidé, kteří z toho měli viditelně radost. Jako ne, a vůbec to nebylo o betonu. Bylo to potom, že se tam postaví hospůdku, ty větší vody, že tam někde bude marina a tam budou ty plachetnice takhle a že tam prostě bude něco jako pro ty lidi, když tam teď konce mrtvola pěstují se zbyčky, ale to už ani teď taky. Takže ono to možná má i jiný možný třeba i plus, jako ne ty logistický, ty asi jsou jasný. A pak mě prostě udivila jedna věc, to je ty zašpuntovaní z železnice z Čech. Tak zašpuntovaní, tím, že tam není elektrika, tak prostě přes to vlak nejde. Tam se může akorát přes Bakčan, no? To je naprosto jako nehorázný. A přijde mi to jako jednostranný pro tu automobilovou dopravu, to všechno. Tak proč potom jako zase padla ten beton, že? Když mi to všechno jezdí po silnici. Já moc děkuju za to, že to je. Jenom jednu větu, skutečně řeka a lodě a lidi okolo řeky a okolo vody, všechno to má svoji poezii, musím říct, celoživotně jsem byl vodákem, sice na velmi malých lodích, ale přece jenom. Takže prosím, kdo se hlásí, a pan kolega Přečka. Dobrý den, jsme zase, já tady vidím starý obsazení s prominutím panelu podratníků dopravního klubu. Děti země, takže Robej známý, tržní to Patrik, s prominutím. A já si chci zeptat i v souvislosti s tou Ivojky, která to trošičku jako připomněla. Co ty hraniční přechody, tenkrát jsme to bojovali všude, že to bude, jako, že se ta republika bude otevřená, tak jak teda reforma. Vidím, že to je už kontrolovaný. Pánové, 20 let vytečně jsme si dělali. Nebo já ne. Já jsem nerozuměl, Otázce, no. Co ty železniční přechody, co teda bude? Přechody, no, to bude něco jako vzoru dopravu, aby ta republika byla zprůjezdněná, to byly nějaký návrhy, jako ta rychlostní komunikace do Vídně třeba, že přes Znojmo a tak dále, to bylo asi něco jiného už. Nějaká doprava je furt. Tak stav železničních přechodů je v podstatě stejný od konce druhé světové války s tím, že některé byly elektrizovány a ty, co jsou byly zrušené, tak nikdy se nepodařilo obnovit. V podstatě jich existuje zlomek a do toho Německa jich ještě možná existuje procentuálně víc než do Rakouska, že jich přežilo. No, tak stejně. Jako já jsem na té mapě třeba nezmínil ještě některé přechody v Krušných horách, které sice jako fyzicky existují, ale je to takový kopec, že prostě ty nákladní vlaky tam nemá smysl. Ať už teda, no vlastně v obou těch krušnohorských krajích. Jezdí tam osobní doprava různě často, někdy jenom po víkendu třeba přes víkendy. Ale pro nákladní dopravy je to neatraktivní. Martina, ale zapomněl jsem na ten přechod z Chlebu do Bad. Jo, zapomněl jsem taky na ten je zadrátovaný takzvaně do Vojtanova, ale v podstatě na německé straně tam zůstala taky jenom osobní doprava, regionální, a Němci vlastně tu svou vnitroněmeckou vazbu si objíždějí mimo naše území. Původně vlastně ta trať přes Cheb byla nejkratším spojením Berlína s Mnichovem kilometricky, jo. Kousek je tam vytrhaný. A pro nějaké to spojení, no prostě na našem území ty všechny tratě jako by v těch jižních Čechách jsou v podstatě skoro všechny jednokolejné a ta kapacita tam prostě, když to tak řeknu, vysosaná osobní dopravou, čili nějaká masivní nákladní železniční doprava tam ani možná není, když tam třeba ta elektrizace je. A dneska vlastně souvisle z Chebu do Vídně ta trať je elektrizovaná, ale to je až na výjimky pořád jednokolejka. Čili se stejně jezdí po té dvoukolejce kolem toho Labe. Pardon, pan doktor Patrik se chtěl vyjádřit. Já jsem jenom chtěl říct, že si musíme uvědomit, že ty výkony jsou současné nákladní dopravy, je to střílení
70% silniční, 29 železniční na přeháně, 80-19 a 1% vodní doprava. Takže se v současné době opravdu staví nové dálnice, nové dálnice a nové silnice a modernizují železnice a občas někde se možná postaví nová železnice, jako je Ejpovice. Takže prostě u nás se staví novostavby silniční a zbytek se jako modernizuje a ta vodní doprava je prostě procento výkonu, tam opravdu není co, ten milion tun nákladů je zbytečné jako do toho investovat, podle mě. Já ještě k tomu dodám, já jsem vlastně na té mapě zapomněl ukázat tam mezi Ústím nad Labem a Drážďanami v té železniční jsem měl takovou čárku. To je vlastně plán na výstavbu železničního tunelu pod Krušnými horami, který postupně směřuje k nějaké realizaci a z horizontu tak asi 20 let by to možná mohlo stát. Protože tomu vyšla ekonomická efektivita díky tomu, že kromě osobních vlaků by tam měly jezdit i vlaky nákladní. Právě protože vlastně z Děčína dolů do Drážďan je ta dvoukolejka jenom jedna, kdežto z Děčína nahoru jsou dvě. Ještě, pardon, ještě bych myslel po rychlostní, jak měla být tím podeštěním vlastně na Vídeň, kdy si takový projítal, to je spíš jako osobní doprava, to je jako podeštění. Jako vysokorychlostní železnice dneska v tom posledním konceptu, který se hodně vyvinul v posledních 5 letech, tak se uvažují převážně pouze pro osobní dopravu, protože je tam ten velký rozdíl v rychlostech a prostě se to tam jako nevejde, ty pomalé nákladní vlaky. A s výjimkou právě toho krušnohorského tunelu. Nicméně teda i ty vysokorychlostní tratě, pokud budou teda někdy za 10-20 let stavěny pro osobní dopravu, tak samozřejmě uvolní kapacitu na těch ostatních tratích, kde vlastně třeba Praha, Česká Třebová, tam se v podstatě skoro nedá jezdit jako libovolnou rychlostí ty osobní vlaky rychlý, protože je tam toho tolik, že se to tam prostě všechno poplatí. A čím větší rozdíl je v těch rychlostech, tím ta kapacita té tratě klesá. Pardon, zde prosím, první, třetí, čtvrtý, pane kolego. Já jsem to vás. Jo, vy jste, já si to. Ahoj, Hlavský Pískovce. Já jsem si jednak ze strany napsal na zprávu do první železniční cestní sítě v České republice tady do Prahy o data, jaká je volná kapacita mezi Děčínem státní hranicí, tak je 30 milionů tun na železnici, takže není potřeba nic nového budovat. To je první věc. Tady bych měl poznámku k té malině nebo k jakému turistickému využití. Jestli budete mít čas, tak si někdy zajďte do Drážďan, jakým způsobem se tam využívá tekoucí řeka. A ta řeka je otevřená. Ta řeka je otevřená pro všechny druhy rekreace. Ať je to využití jako povárny, nebo možnosti koupání, nebo provozování několika, možná desítek rekreačních lodí, které se znovu obnovují i na české straně v Děčíně, zejména. A ten hnusný střekovský rybník slouží pouze několika málo soukromým vlastníkům, kteří si tam oplotějí kus v úzovkách jako přírody a myslím si, že to je krajně sobecký a nevidím v tom nic pozitivního z pohledu teda nějakého rozvoje rekreačních aktivit, takže to byla moje výtka tady na příspěvek, protože si myslím, že ta volná řeka má daleko vyšší potenciál, protože i historicky, když se podíváte na historický pohlednice, tak ty povárny, které byly u Labe, mají podle mě šanci se zvyšující se prostě čistotou vody přece Labe. Pardon, pan kolega v poslední lavici. Já bych chtěl upozornit na jednu věc, no, na dvě věci. Co jste říkal na začátku, že německá vláda objednala studii zpracovanou jejich experty. Nejdřív to zpracovali pro Německo a potom to bylo rozšíření na celou Evropu. Já nevím, jestli tam bylo i jihovýchod Evropy, ale ta studie tam mě zaujala tím, že vlastně po vyhodnocení jako ekonomicky rozumnou považovala jedinou investici v Evropě, to je do určité části povodí Rýna do toho toku. Já nevím, jestli to bylo od Erlangenu níž,
to jméno si nepamatuju, ostatní investice do nových staveb vodních anebo do rekonstrukcí považovala za ekonomicky nesmyslné a ta studie byla poskytnuta Bruselu. Co se s tím dál dělo, já nevím, ale v případě, že bychom o něčem takovým uvažovali, tady nejsou prostředky na to, aby se bez použití peněz z Bruselu něco rozumného postavilo. Druhá věc, na vlastní uši jsem slyšel šéfa toho profesního sdružení rejdařů v rádiu, když v nočním vysílání se rozhovořil o svých problémech, tak prohlásil. Ať si naši spolupčani nemyslí, že budeme stavět nebo kupovat nové lodě, na to nemáme. My očekáváme, že stát vybuduje dopravní cesty podle toho, co my máme za dopravní prostředky. Jinak se sebereme a odjedeme. Když byla otázka, co si představují, že budou přepravovat po těch cestách, tak mluvili o uhlí, který by vozili ze severních Čech do Pardubic a potom do Prahy a dál, nic jiného nenávědí. A ještě jedna věc, upozorňuji, že pan Zeman, když nebude zvolen prezidentem, tak má nové hobby, a to je ten Baťův kanál, Lapsko-Oderský, a chce na to shromážit nějaký lidi a intenzivně se tomu věnovat. A už vyhrožoval ekologům, že s nima zatočí, když mu budou v tom bráně. Takže prosím, volte ho, až do smrti, co dělat jinýho. Děkuju. A tu chce někdo z panelistů reagovat, pan inženýr Kubeč? Tak já nevím, funguje ten. Jo, funguje. Já jsem jenom chtěl říct už dřív, protože tady byly některé připomínky, nehledě k tomu, že pan kolega Hungerman se jaksi velice obul do toho projektu, že ten projekt je dost složitý a kdyby byl zájem z vaší strany, tak je to otázka, že by se měl udělat nějaký večer, teda věnovaný jenom tomu. Jako v té souvislosti bych chtěl říct jenom některé věci. Pan kolega Uberman to zahájil tím, že jde o gigantický projekt. Teda já vždycky dostanu popřívku, když někdo tohle řekne. Protože ten projekt celý je zlomkem toho, co stojí dálniční síť, zlomkem. A přitom je to podobně jako síť program. To není jednorázová akce. My tady žijeme prostě v nějakých mylných představách, že budou lodičky jezdit z Dunaje třeba po Odře do Štětína, nikoli. Za Rakouska, když vyšel první zákon, kde byl teda ten průplav Dunaje obsažen, tak jeho projekt tehdy vůbec nešel k Odře, šel jenom Bohumín. Na Odru nebyl napojen. A potom teda od Bohumína dokočoval ke Krakovu. Jak to teda tehdy v mocenářství vypadalo, taky dneska všechny dopravní průzkumy a prognozy, které se dají, tak ukazují, že hlavní teda náklady mají zdroj a cíl oblasti Ostrava, Horní Slezsko, čili na té Odře vůbec jako nezáleží. Nedívejme se na to spojení tří moří, no, to je romantika, to patří básníkům a nepatří to realitě, to za první. Za druhý, jak pan kolega Ungerman se zmiňoval o té práci jistě cené, kterou inicioval pan ministr Vambroze, tak můžu říct, že jsem pana ministra Vambrozka poprosil, aby nám jako skupině, tedy v jednom sdružení, dal tuto práci komponentů, že aby tam nebyly hlouposti. A pan ministr říkal, ano, samozřejmě. Takže jsem asi dvakrát urgoval dopisem a pak jsem to zdal, protože se ani neozval. Tím pádem se tam dostávají třeba takové hlouposti, jak říkal pan kolega Ungerman, že ten nejde jenom o ten průplav, ale o ty přehrady, které pro něj budou zajišťovat vodu. Což je poněkud nesmysl, protože ten průplav se na osobě aktivním článkem o hospodářské bilance má tady vodu získat bez přehrad, čili ty přehrady má ušetřit. Je to daný tím, teda, že jednak máme jaksi celý ten systém je založen na čerpání vody a jsme napojeni na Dunaj, který má střední průtok 2000 kubíků, zatímco řekněme Morava v Olomouci má 17.
Takže jaksi, a nejde jenom o to, jde tam taky o to, že vlastně my máme problémy, a speciálně to povodí v Moravě nad Ústím, kde nejsou přehradní profily, buď je tam dobrý přehradní profil a neteče tam voda, anebo je to profil, kudy protéká hodně vody a dalo by se tam zachytit ta voda na ta suchá období, ale nemůže se tam dělat přehrada, protože by to zatoplo buď zástavbu nebo řekněme přírodní cenné přírodní prvky a tak dále. Čili díváme se na to dneska taky tak, že to je vodohospodářský projekt, který, a teď bych ještě navázal to poslední, tady byla zmínka tady o tom suchu, kde budeme mít tu vodu, když tedy dojde k suchým obdobím. Ale protože ten průplav vodu nepotřebuje, naopak ji získává, tak to je naopak argument pro něj. Něco jiného jsou řeky, jako je Vysla, Odra, Labe, kde se může eventuální zhoršení klimatických podmínek nepříznivě projevit. Tak jestli budete mít zájem, je to teda vaše věc, mohu zajistit, řekněme, lidi, kteří do toho trochu vidí, a můžeme říct řeč na toto. Děkuji. Pane inženýře, děkuji vám. Pardon, ještě než předám slovo panu inženýři Ungermanovi ve Stuži určitě jsme vždycky nakloněni tomu, když je zájem o nějaký problém, který je skutečným problémem a jak si není jak odborně, tak z hlediska jaksi pochopení veřejnosti zcela jasný nebo zcela přijat. Čili děkuji za ten návrh, budeme na to reagovat. Jiří, je to tak? Budeme reagovat. Pan inženýr Ungerman má ještě několik minut. Žádnou ani minutku. Já nechci samozřejmě polemizovat, protože ta moje v podstatě vsuvka byla vsuvka tady do problému a samozřejmě, až budete dělat tady tu besedu, tak rádi se jí zúčastníme, že oprášíme ještě ty naše produkty 25 let zkušenosti. Ale jenom drobná záležitost. Pane inženýre, my jsme samozřejmě vycházeli z určitého projektu, který byl tehdy prezentován, a že tam ty živící přehrady byly, jako to byla jasná záležitost. Jo, vezmete si to rok 2000-2002. A vaše zmínka o přečerpávání vody z Dunaje, no tak to je z hlediska vodohospodářského, z hlediska ichtyologického, z hlediska dalších, no a vůbec jako bilance naprosto nepřijatelná. To bylo, opravdu promiňte, jako to nemůžeme opravdu přijmout tady tuto záležitost. Dobře. Pane inženýře, vy chcete ještě... Já jenom maličkost k tomu. To čerpání dunajské vody, zase o tom jsou trošku takové nepřesné představy, ale není to nic nového. Na propolu Mohan Dunaj se přečerpá voda z Dunaje do prostoru Mohanu a Rychnic, což je přítok, který protéká Norimberskou aglomerací, a tam, kdyby nebyl ten přívod dunajské vody, tak tam tečou téměř splašky. Samozřejmě přečištěné v čistírnách za sucha. Takže proto jaksi bavorské ministerstvo životního prostředí, jaksi vyvinulo iniciativu, aby se teda udělala i ta část toho průplavu. U nás se to dá dělat podobně, jediný rozdíl je v tom, že je to v našem případě mnohem jednodušší. A ještě možná maličkost, samozřejmě, že se nebráníme nějaké jaksi věcné i kritické diskuzi, samozřejmě, že chceme slyšet, prostě, nebo chceme vědět, kde teda se můžeme dostat do konfliktních zájmů s přírodou u tohoto projektu. A na druhé straně zase si nemyslíme, že je tak světoborné, nebo tak přesvědčivě říkat, jaké strašné škody to nadělá, protože nepřítomný pan doktor Seják udělal jako hodně práce v tom, že upravil pro podmínky České republiky takzvanou hesenskou metodu. To je oceňování teda ekologické hodnoty krajiny, a když se aplikuje na průplav Dunaje, tak jak si výsledek je pozitivní, čili že ty příznivé vlivy nikoli ekonomické, ekologické jsou vyšší než ty negativní. Děkuji.
Dobře, pardon, musíme si uvědomit, že máme asi tak za minutu 7. Čili, promiň, Honzo, Pavel Šremer. Já mám jenom jeden dotaz. To tady mluvíme o něčem, co je nezávislí jenom na nás. Jo. Tam je otázka ještě, kde to bude, jako, kde by to mělo vést do toho Dunaje, protože na druhé straně Slováci tam mají chráněnou krajinou oblast Záhoře například, je silné rakouské hnutí, je tam dokonce národní park, který oni si vybojovali tak, že tam došlo prostě k velkým sporům, že se nestavilo vlastně vodní dílo na Dunaji a tak dále. Jo. Čili tam není mě jasný prostě, kde by to mělo vyústovat. Pane inženýr, reagujte. Zatím jsou k dispozici vlastně 4 varianty a jak vím, teda české straně se nepracuje dál. Osobně si myslím, že jaksi nejschůdnější varianta je přes Záhorje. Přestože tam je KKO, ta trasa je ovšem vedená tak zatím, aby se nedotkla nějakých těch, řekněme, vážnějších nebo zvláště chráněných území. Jsou tam spíš jsou tam trošičku konflikty s těžbou ropy. A s těma těma věžema a povodem. Tak, nedá se nic dělat. Děkuji všem panelistům za kvalitní prezentace. Byly dostatečně kritické, živé, konkrétní, jsem velice spokojen. Děkuji všem, kteří vydrželi, děkuji za dotazy a myslím, že to téma, že bychom se k němu měli rádi, protože je důležité. Takže děkuji a naschledanou příště.